Tak ahoj, vítáme vás u třetího dílu našeho Premier League podcastu. Jsem tu opět s Danem a s Vilkem. Kluci, čau. Čauko. Ahoj. A Dan vám teď přečte téma, který jsme si pro vás na tento díl připravili. Tak jako v minulých dílech si na začátek shrneme tabulku v Premier League po 12. kole. Podíváme se na velký trenerský rošády, který se udály v posledních týdnech. Opět se podíváme na United, na Tottenham pod Contem, potom tu máme Lukakua, který se po zranění vrátil do sestavy, opět se koukneme na trápícího se Kanea a nesmíme zapomenout na fantastické sezóny backů v Premier League, hlavně Jamesa, Cancela a Trenta. Blíží se nám AFCON, což znamená, že se podíváme na týmy, který utrpí nejvíc ztrát, a potom se pobavíme o Aguerovi a Benjaminu Mendym a na ještě dvě téma. Zhodnotíme si nominaci na FIFA ocenění a potom naše pravidelná rubrika historická, tentokrát to budou dva nejlepší stopeři v historii Premier League. Tak asi můžeme začít. Můžeme asi začít rovnou tou jedničkou, to znamená, pojďme si shrnout, chlapci, vlastně tabulky po 12. kole, a hned bych se na začátku zeptal klidně, vlastně 12 kol je v podstatě třetina sezóny bez pár zápasů, tak jestli by se dalo říct, že už je v podstatě jasno o kandidátech na titul, se nám tam stabilizovala trojice, vlastně Chelsea, Liverpool, City, ty týmy, které jim byly teď blíž, tak trošku zaklopítly, tak jestli si myslíte, že už se to bude týkat jenom těch třech týmů, nebo je dost možný, že tam promluví třeba Reborn United pod nějakým krásným trenérem? Idem já, Dan, začnem. Jo, pojď. Tak myslím si, že ta prvá trojica je asi jasná. Ani verím, že všetci traja budú bojovať do posledných kôl o titul. Vieme, že Liverpoolu utečie či už Salah alebo Mane, k tomu sa ešte dostaneme pri tom Afkone. Takže neviem, ako to dopadne, ako to bude niekedy v marci, v apríli, či tam budú všetci traja alebo niekto z tejto trojice odpadne. Uvidíme, každopádne myslím si, že minimálne tá prvá trojka, keď sa nič zásadné nestane, by tam už mohla byť, by už mohla ostať, teda Chelsea, City a Liverpool, s tým, že vravím, no, Liverpool zasiahne ten AFCON veľmi silno, tam ja som sa bravil s chlapcami z Liverpoolu, že vraj sa tam hovorí o tom, že Salah by mal odísť na ten AFCON už nejak 2 týždne skôr, hej, neviem, nejaké karantény a tak, že reálne sme zistili, že by mohol chýbať možno aj 2 mesiace, a to už nie je prdel, tým, keď si vezmeme, že ešte by išli nejako ďaleko na tom turnaji, tak sa samozrejme to predĺžuje všetko. Takže nechcem povedať, že títo traja budú určite bojovať o titul, všetky tie tri mužstva, ale myslím si, že prvá trojka, že ak sa nič zásadne nestane, samozrejme, keď sa na to pozrieme takto, tak žiadny z týchto tímov ešte nemal nejakú krízu, a myslím si, že tá kríza ešte u každého príde, tak toto bude naša prvá trojica. West Ham, Arsenal, Tottenham, United by mohli bojovať o to štvrté miesto a bude to asi poriadny boj, ale tak pravím, je iba tretina ligy. Niekto si už krízami prešiel, niekto si nimi ešte len prejde, ale zatiaľ takto po tej tretine, ak mám tipovať ja víťaza Premier League, tak za mňa je to Chelsea. Mm-hmm. Tak, za mňa... My sme teda pred začiatkem sezóny, že jo, se snažili predpovedieť, nebo podle mě to všem bylo jasný, tu velkou čtyřku, která se měla tvořit z těch prvních třech týmů, Chelsea, City, Liverpool a teda United, který jsou momentálně v krizi. Každopádně já jim pořád na to čtvrté místo věřím, nemyslím si teda, že už mají jako nějakou šanci bojovat o titul, pokud se jako nezbláznějí a nedají nějaký nechutný streak prostě vinu a dotáhnou se na všechny, porazej vlastně, já nevím, jestli hráli s Chelsea, hráli United teda s Chelsea už? Teda nejbližší víkend. Teď o víkendu. Mm-hmm. Tak čistě teoreticky, ale nevidím to moc reálně. Na sympatickém místě jsou ve Zem a Arsenal, který vlastně oba překvapili.
Arsenal má sice skóre 13-17, ale 20 bodů po 12 kolech. Není na Arsenal úplně špatný. I když teď dostali 4 od Liverpoolu, tak si myslím, že je to asi jejich největší šance po nějakých 6-7 letech bojovat o Ligu mistrů, jelikož Spurs a United mají krizi. Uvidíme, co Conte udělá ze Spurs, třeba taky zvládne zamíchat kartama, ale podle mě budou rádi za tu evropskou, no, letos. No, to je za mě vše. No, abych na to zrovna rovnou navázal s tím Arsenálem, vlastně jsme se tady minulý díl bavili o tom, že měli nějakou sérii výher, vlastně zlepšila se jim trošku obrana. Na druhou stranu jsme jim úplně nevěřili, že to vydrží, a vlastně hned na to přišel zápas s Liverpoolem, kde nafasovali další nepříjemnou porážku vlastně proti top týmu, a nastává tak otázka, kam vlastně reálně můžou patřit, jestli jsou schopní ubojovat prostě to čtvrtý místo, přestože ty některé jejich zápasy, které vyhráli 1-0, nebyly moc přesvědčivý. A vlastně jejich takový hodně velký pozitivum teď, já jsem tady vypíchnul, že je Ramsdale, který třeba mě osobně vytřel docela zrak, protože jsem mu absolutně nevěřil, a chytá víc než kvalitně. Možná s Mendym jsou nejlepší brankáři dosavadní Premier League, možná asi určitě. Na druhou stranu je to až překvapivě slabý útok, jako mínus za mě, protože si pamatuju, že Arsenal nemýval moc problémy se střílením gólů, spíš právě jich hodně dostával. Takže otázka třeba pro tebe, Vilko, kde si myslíš, že je strop toho Arsenalu? Věříš stejně jako třeba Dan, že můžou urvat to pátý, čtvrtý místo, nebo spíš zase budou padat dolů? Ja by som sa ešte zastal pri tom zápase s Arsenalom, s Liverpoolom, pardon, a tej prehre 4-0. Ja by som z toho samozrejme nejakú takú extra tragédiu nerobil. Popravde, akože neprekvapilo ma to, že Liverpool dal Arsenalu štvorku, ale za mňa sa tam ukázalo jasne, že proste ten aktuálny Arsenal ešte nemá na tie top 3 týmy. Ale prehrať s Liverpoolom 4-0, no, stane sa to podľa mňa aj lepším týmom. Takže ja nechcem nejako sa teraz Arsenalu za to vysmievať alebo niečo. Reálne to bolo iba podľa mňa pre nich zrkadlo. Ale podľa mňa tam šanca vždycky je. Arsenal ukázal zlepšenú defenzívu. Neviem, že zápase s Liverpoolom, ale celkovo. A keď nájdu nejakého útočníka, respektíve keď si budú vytvárať dostatok šanci, tak za mňa dokážu konkurovať a bojovať, respektíve umiestnia sa za mňa na tom 4. až 8. mieste, alebo 7. A ono to viem, 4. a 7. miesto, že keď skončí 7., tak asi nič moc, ale v tej konkurencii a s tými očakávaniami by to bol celkom fajn výsledok. Takže pravím, zápas s Liverpoolom nastavil zrkadlo, ale ja by som z toho nejakú vedu nerobil, skôr by som sa zameral na tie nadchádzajúce zápasy, napríklad s posledným Newcastlom. Hej. Samozrejme, tam keď Arsenal prehrá, tak už si povieme, že OK, tak bola tu nejaká forma, ale treba sa trošku opäť spamätať a naskočiť na víťaznú vlnu. Takže zápas Liverpoolom by som popravde nejako špeciálne neriešil. Liverpool je aktuálne niekde úplne inde ako Arsenal a možno aj zvyšok sveta, pretože fakt Liverpool v takejto forme, aké je, tak proste top 5 mužstvo na svete. Arsenal tam samozrejme nepatrí. Takže ten zápas podľa mňa len dokázal, že čo sme vraveli, že Arsenal ide hore, ale proste na tú top špičku ešte nemá, a jeho šanca je proste dostať sa do Ligy majstrov vtedy, keď sa nejako špeciálne nedvihne Tottenham a ani Manchester United. No a čo týka Arsenalu, tak defenzíva zlepšená, to proste podľa mňa platí aj napriek tej prehre 0-4, tam je výborný Ramsdale, výborný Tomiasu, celkovo tá obrana proste je silná, ale ako si už povedal, že tá ofenzíva, no, ak sa pozrieme na najlepších strelcov a oba 4 góly, OK, možno je to rovnaký počet, ako dal v Premier League, ak sa nemýlim, Ronaldo a Lukaku, teraz idem trošku z hlavy, ale že 4 góly nie sú zlé, ale kto dá tie ďalšie góly? Emil Smith-Rowe má 4, Saka hrá výborne, ale proste nie je nejako špeciálne produktívny, Lacazette góly tiež nedáva, a tomu Aubameyangovi so Emilom Smith-Rowe neverím, že by mali nejako ťahať ten Arsenal vpred, neverím, že dajú 15 gólov, možno ten Aubameyang, keď sa nejako utrhne, ale tiež nie som skeptický. Ako si povedal, no, ofenzíva bude veľký problém, a ak ponechá vlastne Arteta také rozostavenie, aké hrá, tak je to 4-4-1-1 alebo 4-4-2. Lacazette góly nedáva, Smithovi, Rowovi neverím, že proste trhne nejakú 15-ku.
tiež nemajú takých bekov, ako má napríklad Chelsea, takže ani tam nejaká podpora. Lokonga s Partejom tiež góly nedávajú, takže ja to reálne vidím na dvoch gólových hráčov, možno na jednom, a s tým proste tie výsledky uhrať nejde. Takže tam, ako si povedal, útok je problém, Saka sa zatiaľ neutrhol, stále je to mladý hráč. Neviem, no, bude to boj a ja už popravde tomu Aubameyangovi ani nejako neverím, no. No, práve mne som sa chtěl zeptat, třeba mohl by Arsenal šáhnout po nejakým útočníkovi, protože Lacazette vlastne už ani útočníka nehraje, ten hraje spíš takovou desiatku, desítku pod hrot, no. A, tak třeba ten Vlahovič se zdá, že bude volnej, tak bys mohl by po něm třeba šáhnout. Podle mě Vlahovič má o dost větší ambice. Mhm. Ale zase víš, co, půjdeš do Arsenálu a v podstatě máš asi jasný místo, si myslím, že, jak říká Vilko, podle mě o Vlahoviče bude strašná rvačka v létě. Jestli si udrží tu formu, on je první na sdíleném místě, první ve střelcích. S kým tam Immobilem, no. S Immobilem. S Immobilem na prvním místě, kolik mu je, 20-21, neskutečný. A inak, podľa mňa, inak sa hovorí o tom, že už má odísť v januári. Sorry, som do toho skočil, ale už sa hovorí o tom, že možno v januári bude odchádzať, lebo mu končí kontrakt a Fiorentina chce za neho dostať nejaké keše. A... No proto myslím, no, že ako, když to Arsenal zaplatí... A má 23, tak... ne, až končí. No práve, ale vieš, rok a pol kontrakt je viac ako rok kontrakt. Hm. No. Uvidíme. OK. Ja bych sa ešte chtěl teda vyjádřit k Arsenalu, já jsem ještě nestihl nic říct. Já nějak souhlasím s částma, co jste oba řekli, já bych to zkombinoval. Za mě úplně nepředstavitelná věc po tolika letech, co vlastně se Arsenal trápil, jak řekl Lubo, s útokem, jako je Auba, Lacazette, Saka, Odegaard s Misrou, a teď se ještě vrátil Martinelli, kterýho si pamatuju, než se zranil, tak byl vlastně jako neskutečný, ten jeho tah na branku si pamatuju. A teď je to vlastně úplně naopak, skoro 13-17, jako sice neříká úplně skvělá obrana, ale je to určitě to, na co, nejde o to, na co jsme byli u Arsenalu zvyklí, jako asi, když tam hraje Ben White místo Davida Luise, tak je to poznat, ale i tak, nemyslím si, že to utáhnu na to čtvrtý místo, ale jak jsem říkal, podle mě mají největší šanci se umístit nejlíp za posledních pár let s tím, co momentálně hrajou. Každopádně Ramsdale a Tomiyasu asi nad očekávání. Za mě jako Leno byl dost kvalitní golman, už jako minulou sezonu moc jsem ten příchod nechápal, ale asi nebudu jedinej, Vilko se mnou určitě bude souhlasit, ty taky, Lubo, že Ramsdale jako nám vytřel oči s těma výkonama, co předvádí. Takže možná to je ten efekt, jakmile máš prostě jistotu vzadu, tak celá obrana se cítí líp, asi kompaktní výkon, týmovější, pak se to hraje líp. Teď už jen fanoušci Arsenalu můžou doufat, že sa tam niekto rozstřílí vepředu. No. Inak čo týka toho záporného skóre, tak len taký doplnok, že skóre vyzerá odstrašujúco, ale netreba zabúdať, že 9 gólov prišlo proti Liverpoolu a City. Od City 5, od Liverpoolu 4, hej. Ako vravím, to sú mužstva na úplne inom leveli a vravím, očakávam top 3, väčšia medzera, následne to 4. mužstvo, ktorým by teoreticky mohol byť Arsenal, ale vravím, boj tam bude veľký. Spurs, United, možno West Ham, možno Wolves, ťažko predpokladať zatiaľ. Takže asi toľko k tomu. Mm-hmm. Fajn, Dane, teď asi se přesunem k tobě, protože ty jsi tady několikrát říkal, že máš, nebo že rád koukáš na Brighton, že ten klub máš nějak jako kromě Manchester City samozřejmě rád. Já jsem se ho tady vypíchnul, vlastně oni z posledních 8 zápasů nedokázali vyhrát ani jeden, jejich poslední výhra v lize je 19. září proti Leicesteru, následně potom tady má nějaký remízy, vypadnutí z Carabao Cupu s Leicesterem na penalty a přestali trošku dávat vlastně góly. Mají tam teda... Oni nedávali. No jasně, no, ale jakože pravda, oni ho nikdy moc nedávali. Já jsem nějaký divný pocit, že Mopej začal být chladnokrevnej, ale vlastně nebyl. Ale jsou tam teda samozřejmě remíza s Liverpoolem, kde vlastně chvíli prohrávali 3-0, nakonec to skončilo 2-2.
Je tam teda porážka od City 4-1, remíza s Arsenálem, takže jako nic moc lehký zápasy, byl tam vlastně dvakrát Leicester, ale pomalu se jakoby začínají propadat zpátky a začíná to místama, aspoň mě teda, připomínat tu loňskou sezónu, kde já na ně teda to taky rád koukám a zase ty zápasy jsou jak přes kopírách. Je ten Brighton lepší, má šance, ale není schopný to prostě proměnit ve tři body, tak jak si myslí, že se to bude dál vyvíjet? Máš pravdu, začíná to smrdět podobně jako minulou sezónou. Je až neuvěřitelný, že jak jsi říkal, po 7 nebo 6 zápasech bez výhry je Brighton pořád na 9. místě se skórem 12-14, což je podle mě úplně neuvěřitelný. Naposled jsme teda zmínili, pochválili jsme, že to vypadá dobře, řekli jsme si, že uvidíme, jak to bude vypadat za ty další kola. No, moc to teda nedopadlo, sice hráli jako ze City a Liverpoolem, s Liverpoolem urvali remízu, což jako se nejen tak někomu povede, ale zbytečná remíza s Newcastlem a prohra s tragickou Aston Villou je podle mě hodně pod očekávání. A tohle byly právě ty dva zápasy, kde se mohli vyhoupnout. A jako pak už bychom se bavili o ničem jiným, protože když si řekneš remíza s Liverpoolem a dvě výhry a prohra ze City, tak jako to je vlastně jakoby skvělý los, skvělý výsledky, ale jak říkám, zbytečný zaklopítnutí, nikdo to nedává goly, Mopej má 4 góly, Trossard 3 a to je jako jejich stálý útok. Takže jakmile se tam nikdo neprobere, tak asi se nemůže očekávat, že to ustojí ten tlak vlastně, ty očekávání, protože během minulého dílu jsme se na ně hodně zaměřili. A za mě je to strašná škoda, protože, jak si řekl, Brighton je mi strašně sympatický tím, jakou hrou se představujou a snaží se hrát kombinační fotbal, jen je to tam nepadá. No. Jako, kdyby tam byl prostě někdo klinický v tom útoku, tak se můžeme bavit o Brightonu na 6. místě dneska. Velko, myslíš si, že třeba, jak jsme se tady bavili o tom Dakovi, že prostě fakt ten jeden spolehlivý útočník, o kterém teda nevíme, jestli Daka by byl, ale asi bychom se mohli shodnout, že vypadá, že ty goly dávat umí, tak třeba v lednu prostě sehnat fakt, nemusí to být nějaká budoucí hvězda, ale klidně ověřený útočníka, nevím, napadl mě teď úplně bláznivě třeba něco jako Žiru, takovýhle nějaký hráč, který by dokázal jako zvednout, myslím si, že to je to, co jim fakt chybí. Myslím si, Diego Costa. Myslím si, že nejaký útočník áno, len tam treba vždycky brať v úvahu to, že Brighton je malý klub s malým rozpočtom a zase nejaké veľké hviezdy si dovoliť nemôžu. Čiže očakávať nejaké veľké meno, respektíve, že aj to hosťovanie nejakého väčšieho hráča s nejakým vyšším platom, to veľmi nie je politika Brightonu. Takže do tomu ja popravde veľmi neverím. Inak, čo sa týka toho útočníka, tak samozrejme vraveli sme, že proste Trossard a Mopej to budú musieť ťahať. Už to vlastne ten Mopej neťahá. Mám tu takú malú poznámku, že Brighton v prvých 6 zápasoch akože, ako to povedať, mal XG väčšie, respektíve ho prečil o 1,390 gólu, hej, akože na zápas. Čiže on vlastne dával viacej gólu, ako si tých šancí vytváral. To bolo práve tým, že ten Mopej sa nejako utrhol v tom úvode, ale potom vidíme, že prišlo nejaké zrkadlo opäť a proste ten Trossard a Mopej no nedávajú toľko gólov, inak Trossard aktuálne hráva takú falošnú deviatku, celkom mu to sedí, to by trebalo vyzdvihnúť. Ďalšia vec je, že vždycky hovoríme iba o útočníkoch, ale treba si uvedomiť, že s tým, aké hrajú rozostavenie, že možno by sme mohli očakávať aj trošku viacej gólov, či už od wingbackov, keď sa pozrieme na aktuálnych wingbackov, neviem, Chelsea alebo iných tímov, tak sú schopní dávať góly. V Brightone to nevidíme a aj od záložníkov tam tiež nevidíme nejakú výpomoc, takže když sa kritizuje iba útočníci, asi aj právom, že dávajú menej gólov, ale chcelo by to podľa mňa aj o podporu, či už od Modera, či už od Lalanu, Pascala, je to jedno, od Bissumu, od wingbackov, chcelo by to podľa mňa nejaké 1-2 góliky, ktoré by podľa mňa boli v tých zápasoch Brightonu aj kľúčové, takže nie je to len iba o útočníkoch, je to podľa mňa aj o nejakých iných hráčov. Vieme, že wingbacki, záloha, tí všetci, keď dajú jeden gól, keby sa to trošku tak viac prerotovalo, tak bolo by to krajšie. No ale uvidím, ako ten Brighton dopadne. Ja typujem nejaké 14. 13. miesto.
Jako je pravda, že dvojice Lempty, Cucurella by určitě jako, nebo mají na to dávat prostě, nebo já nevím říct, třeba mít 3+6. Dostávajú sa do tých pozícií, no hrajú vysoko, tak nejaké góliky, aby som tam tiež akože očakával. Tým ich nejako nekritizujem, hrajú veľmi dobre, ale očakáva sa to, že tam nejaké góly proste dajú a oni ich proste nedávajú. Ja bych ešte reagoval na to, co Vilko říkal. Podľa mňa Brighton na to, jak je akoby malý a nehraje v Európe a tak není vôbec akoby chudej klub. Oni ako mají ten rozpočet, můžou si dovolit prostě, kdyby potřebovali utratit 30 za nějakého hrotového. A kdyby ne, tak jsem chtěl navrhnout, nebo mně to přijde jako skvělý nápad. Podle mě Bissouma už je jakoby hodně jakoby předčil tu úroveň, kde se momentálně Brighton nachází. A jelikož Brighton vlastně hraje na ty dva defenzivní a jednoho ofenzivního, nebo na ty tři kompaktní záložníky, a mají tam celkem přetlak, je tam Moder, teď se ukázal se Zambiem Vepu, který se teda nedávno zranil, snad to nebude na dlouho, nejsem si vůbec jistý, co to je za zranění, a Modern Vepu a můj oblíbený McAllister, který teda sice není moc produktivní, ale mně se strašně líbí jeho styl, pak tam jsou Gross, Lallana a další. Takže že by vlastně ty peníze, který by dostali za toho, by mu mohli investovat do nějakého toho klinického hroťáka, o kterém se tady bavíme. Trossard na falešný devíce je něco, co jsem očekával hodně dlouho upřímně a myslím, že to bylo nevyhnutelné s tím, jak Brighton přešel na wingbacky, protože Trossard hrával levý křídlo, pokud si dobře vybavuju. A jelikož hraje na wingbacky, tak prostě ta pozice už není, takže nebyla jiná možnost, než se přesunout na falešnou devítku. Každopádně, jako asi by bylo ideální v lednu někoho přivést, ale mě teda z hlavy nenapadá, že... Já jedno jméno mám. Já bych měl taky. Horst. Je právě, že nemám velmi akože nákup, ale nezabudajme, že Sima hostuje v Stoke City, aktuálne nehrá, nebol ani na súpiske, raz sa objavil v Cardiffe na lavičke, potom zaznieje Transfer Market ako neuvádza dôvod, prečo tam nebol, čiže neviem, či bude zranený, alebo proste len sa nedostáva, iba nehrá, ale má tam každopádne odohraných nejakých 73 minút v Championship, čo je proste za 19 alebo nejakých 13 zápasov, ktoré mohol odohrať za Stoke City hrozne málo. Je zranený? Neviem, či je zranený. Transfermarkt to neuvádza. Už dva Liveport říká o 25.9. je zranený. OK, môže byť, len že Transfermarkt to neuvádza, ale práve stiahnutie jeho by nemuselo byť od veci. Ako nenapad třeba Patrik Šik. Nemožné. Zleve do Brightonu je právě spíš ten Weghorst, teda, když se bavíme o... To je jako prostě zabiják, podle mě, který jako by tam sedl jak prdel na hrnec. Že ty by si tam chcel nějakého takého že silového útočníka? No prostě... No, protože Weghorst, jakože 2 metry, to je... To je hovado pořádný. Já vím, no. Podle mě jako... Přesně takový styl útočníka by Brighton potřeboval. A jako to není o tom, co já chci, to je o tom, co Brighton potřebuje. A myslíš si, že by neotrpili potom takých ten kombinačný taký futbal? Že prostě mali by tam jedno velké těla vpredu a že by to moc až nakopávali a hrali to až tak moc jednoducho? No tam jde o to, že když se to dostane k Mopeovi, tak to končí ta akce, že ona nad stadionem. Jakoby. A hlavně, když trosáte na falešní devíce, tak se tam může stahovat do té kombinace. Weghorst by byl čistě před ním a čekal by tam, co zbytek udělá a pak to jen dostane a jako prostě to uklidí. No. Mm. Za mě Weghorst teda lepší klub, jako... bude určitě měřit. Asi jako no, jo. No jasně, jako to je vysněný. To se, jako já neříkám, že to je reálný, ale útočník jeho stylu by byl podle mě ideální. OK, tak další klub, který přichází na pranýř našeho podcastu je Brentford, který já jsem to sám zažil na vlastní kůži, přišlo mi, že hodně vylítli nahoru, i co se týká jakoby nějakého uznání fanoušku, jak to tak bývá zvykem, tak vždycky ten nováček, co prostě začne hrát dobře, tak nachází
nachází oblibu u fanoušků jiných klubů. Předtím to byl třeba Leeds, který nacházel vlastně zalíbení u fanoušků Chelsea, což jsem já nikdy nepochopil, protože Leeds je prostě absolutně nepřítel jako Chelsea i historicky, ale to sem teď nepatří. Každopádně, Brentford získal z posledních 15 bodů pouze jeden, s tím, že vlastně od té jejich dost nespravedlivé prohry proti Chelsea, kdy vlastně to byl jeden z nejhorších zápasů, který jsem od Chelsea pod Tuchlem viděl, to jako vypadalo spíš, jak když, já nevím, hraje se nějaký FA Cup prostě v pátém kole a byla tam omylem nalosovaná Barcelona z roku 2009, ale a od té doby všude bylo, že si strašně zasloužili vyhrát, že byli lepší a tedy, což je všechno pravda, ale od té prohry přišla pak prohra s Leicesterem, sice porazili Stoke v Carabao, ale prohráli s Burnley, což není asi úplně, co chceš prohrát, když furt to beru tak, že chtějí hrát o záchranu. Prohráli s Norwichem dokonce, což je za mě jako velká žalost. A 3-3 remizovali s Newcastlem, což jsou všechno tři týmy, s kterýma oni by podle mě, pokud chtějí zůstat v Premier League, tak měli uhrát aspoň třeba jednu výhru. Tak otázka tady byla, jestli jako ošálili v podstatě ty fanoušky tím, že budou hrát někde vejš. Hráli dobře proti Chelsea, hráli dobře proti Liverpoolu, porazili Arsenal, ale ty jejich důležitý zápasy vlastně nezvládli. A otázka je, nemají zase tak kvalitní tým, jak co to pro ně může znamenat. Jestli prostě fakt nebudou zvládat tyhle ty zápasy, tak je asi čeká sestup tabulkou dolů. Oni teď jsou, se kouknu rychle, 14. ale Burnley už na ně má jenom 4 body, takže jak to vidíte, Vilko? Ja s tým súhlasím, to je taká pre mňa obrovská záhada, že ako môžeš remizovať s Liverpoolom 3-3, poraziť Arsenal, poraziť Wolves s červenou kartou, sice neviem, keď tá červená karta prišla, len mám to tu vo výsledkoch. Remizovať za 100 mil, dajme tomu, a potom akože remizovať s Newcastlom, prehrať s Norwichom, prehrať s Burnley, to sú všetko tri zápasy, kde by som čakal, že Brentford vyhrá, bude mať 9 bodov a o nejakej kríze nerozprávame. Jasne. A 9 bodov navrch k aktuálnemu poradiu, tak akože boli by na úrovni akože 22 bodov, boli by bod za West Hamom. Takže to je pre mňa akože obrovské prekvapenie. A ako si povedal, akože to, že stratia s týmito týmami, ich vlastne odsúva na nejaké miesta o záchranu, pretože Newcastle bojuje o záchranu, Norwich bojuje o záchranu a Burnley tiež bojuje o záchranu. A prehrať s týmito týmami, no akože za mňa to bol akože obrovský šok. To, že prehrať s Leicesterom, ktorý si tiež má nejakú krízu, povie si OK. Prehrať s Chelsea po takom výkone, povie si OK. Ale porazíš West Ham a takéto manšafty, uhráš takéto výsledky a potom s týmito týmami prehráš. No za mňa sa teraz dosť ukáže v najbližších zápasoch aj od manažera, aj od tých hráčov, že aká je ich morálka, ako sú v hlave nastavení. A či sa od týchto nepriaznivých výsledkov akože dokážu odraziť, pretože fakt stratiť to body s takýmito manšaftmi je za mňa akože veľký prúser a uvidíme ďalej, ale bude tam asi hodne roboty od manažéra, aby sa od toho odrazili, pretože 14. miesto, zatiaľ je to stále fajn, ale keď si fakt povieme, že koľko bodov mohli teraz získať, že reálne mohli byť v prvej peťke, tak to určite zamrzí, pretože stratiť s 18., 19. a 20. mužstvom proste nechceš. A to je kríza. Práve. Za mňa je to kríza. Takže ďalší zápas už pozerám, s kým majú. Popravde neviem. Everton. To je tiež tým, ktorý je vo veľkej kríze. Máme tu aj ako ďalší bod. A tam by sa to mohlo ukázať. Potom tam je Tottenham pod Contem, tak to je opäť nejaký veľký súper. Zase opäť krízou zmietaný Leeds. A potom Watford, ktorý tiež neočakávame, že bude nejako vysoko. Takže to sú 4 zápasy, po ktorých podľa mňa budeme múdrejší, že kam ten Brentford zaradíme, no ale bol by som hotový, keby prehrali s Evertonom, potom porazili Tottenham a opäť by stratili s Watfordom a Leedsom, tak by som si povedal, že oni sú asi iba takí, že berú bohatým a chudobným rozdávajú a tým pádom by som ich asi odsúdil tiež do tých záchranárskych prác, respektíve ako tým, ktorý bude bojovať o záchranu. To je práve akoby
ono, že sice to nevypadá špatně, ale když si to člověk dá do kontextu, jak říkal ty soupeře, tak vlastně, jestli nezvládnou utkání s Leeds a s Watfordem, tak budou asi v sestupovém pásmu. Mm-hmm. Pak jdou na United, Southampton a pak během jednoho měsíce hrajou s Chelsea, dvakrát se City a s Liverpoolem, což je poměrně jakoby nepříjemná věc. A myslím si, že když po tom druhém zápasu se City, což je 9. února, to tam je konec takového té hektiky přelomu roku v Anglii a nebudou prostě někde vejš, tak jako jsou asi vybavení, si myslím. Čiže si myslím. Moc těch týmů, když jsou v, jako v háji v únoru, tak to jako nedoženou, podle mě. Vravím, teraz majú akože Everton v kríze, Leeds v kríze, Watford, ktorý je podľa mňa porazitelný, Tottenham, to asi očakávame, že Tottenham by to mal zvládnuť, United 14.12., potom je tam Southampton, to je tiež vlastne tým, ktorý bojuje o záchranu, čiže z najbližších 2, 4, 6 zápasov majú celkom, ešte by som povedal, OK los a keď tam získajú nejakých 12 bodov, tak bude to OK, ale keď zaváhajú s týmito týmami, ako je Watford, Leeds, Southampton, plus tie remízy a prehry s Burnley, Newcastle a podobne, tak nemyslím, že tento tým má potom niečo robiť v Premier League. Za mě, mně přijde, že jsou jediný tři možný scénáře jakoby nováčka v Premier League. Buď jste překvapení sezóny celou sezónu a udržujete se někde nad tím 10. místem, nebo buď prostě dostanete ten elán z toho postupu a začátek sezóny prostě strávíte na těch horních příčkách, ale pak to jde do hajzlu, a nebo jste Norwich. Nebo Fulham. A nebo Fulham, a nebo Derby. Takže jakoby u Brentfordu to zatím vypadá na ten druhý scénář. Jak jste říkal, vlastně oni získali body s těma těžkýma soupeřema a pak prohrajou s těma slabšíma, no, s Norwichem. A to jako pak nemůže znamenat nic dobrýho a jestli teď jsou na 14. místě a 9. února budou mít za sebou dva zápasy ze City a další zápasy náročný s Liverpoolem a tak dále, tak Bůh ví, no. Aby to nedopadlo jako nějakou tragédií pro ně, protože z začátku to vypadalo fakt nadějně, že by se mohli držet toho prvního scénáře, o kterém jsem mluvil, ale zatím to má teda jakoby tu opačnou tendenci. No. Mm-hmm. Tam je jakoby průšek, že oni absolutně nemají jako šířku kádru, že oni tam mají prostě jako tak 13, 14 hráčů, podle mě jsou na tom ještě hůř, než byl třeba loni Sheffield, co se týká, a teď je čeká extrémně jakoby extrémní pres, že jo, co se týká těch zápasů, takže jako sam ty nováčkové to mají jako těžký. No. Já doplním, že aktuálně nejbližších 9 zápasů bude nabitých do nějakých 36-7 dní. Čiže to bude zápas za zápasom, takže čaká jakože poriadna jazda. A pravím, Southampton, Watford, Leeds, to jsou týmy, které bojují a budou bojovat o záchranu a keď s nimi Brentford nevyhrá, tak čo majú potom robiť v Premier League, ak získajú reálne s týmito šiestimi týmami, ktoré sme teraz nedávno vymenovali, Newcastle, Norwich, Burnley, Leeds, Watford a Southampton, ak s nimi získajú jeden bod s Newcastlem, tak čo chcú robiť v Premier League? Pretože to sú presne tie týmy, ktoré očakávam, že budú bojovať o záchranu. Aston Villa je tam ešte medzi nimi, ale tak s tým kádrom, ktorý majú, očakávam, že oni sa ešte vyšvihnú, ale získať jeden bod alebo 4 bodíky, hej, keď možno niečo urvú, ešte nejaké víťazstvo s týmito týmami, ktoré sú v spodnej tabulke suverénia, ani neočakávam, že by mali ísť vyššie, možno ten Leeds sa ešte nejako spamätá, tak čo chceš robiť v Premier League? No, nemáš tam miesto, takže opäť, ako sme rozprávali pri tom Arsenale, najbližšie zápasy ukážu, bude polovica sezóny a tam už môžeme trošku tak očakávať tie rôzne scenáre, ale ja to s Brentfordom nevidím dobre. Vy ako vidíte s nimi dobre? Taková otázka. No já ne, jako mě už vůbec teda, já jsem jim to přál, ale překvapilo mě vůbec jakoby ten začátek, že se vůbec dostali tak nahoru. Já jsem je řadil rovnou, jako že budou hrát o sestup s Norwichem a s Burnley teda, no. Jako, takže, ale jako zas na druhou stranu to, že
jako ztratili body z Burnley, s Norwichem a s Newcastlem v tom momentálním rozpoložení, tak to zase mě překvapilo jako dost. No. Takže to je prostě Premier League klasická, podle mě. Jo. Ale tak. Mm-hmm. Fajn, tak se odrazíme dál. Já jsem tady měl Aston Villa, ale k tomu se asi můžeme vyjádřit u těch trenérů, protože se jich to samozřejmě týká taky. Další tady mám Norwich, který jsem já teda extrémně odsoudil minulý podcast, dokonce jsem je jakoby řadil na rekord ligy, tak samozřejmě hned jsem si na ně vsadil, tak hned museli dvakrát vyhrát. Co je na tom zajímavý, že vlastně jednu výhru konečně zaznamenal Daniel Farke, následně pár minut na to rovnou dal z klubu s Bohem, který hned využil situace, angažoval vlastně Deana Smitha z Aston Villa, což je za mě velmi, nebo asi bych řekl i velmi kvalitní trenér, protože se mi pod ním Aston Villa líbila. A otázka je, jestli to teda může znamenat, vlastně porazili s Brentford, porazili Southampton, to jsou týmy, s kterýma asi by chtěli vyhrávat, pokud se chtějí udržet Premier League. Ale já jsem na ty zápasy koukal schválně, protože zajímala mě jejich první výhra, a teď jsem koukal, protože konečně hrál vlastně Billy Gilmour, z čehož mám radost, že i vlastně trenér Smith veřejně řekl, že maká všechno, takže to vypadá, že bude konečně v základu. Ale herně to prostě je bída, je to nic moc, dali 7 gólů ve 12 zápasech, 27 jich dostali, což je z Newcastlem nejhorší obrana. OK, dostali 7 od Chelsea, což se samozřejmě jen tak jako nestane, ale prostě za mě to furt jako nevidím pozitivně. Nemyslím si, že mají dobrý tým, o tom jsme se vlastně tady bavili minule, jestli jim pomůže jeden Gilmour v záluze a nový trenér. Těžko říct, jak to vidíte vy, třeba Dane, když začít. Já jsem teda Norwich, já jsem s tebou souhlasil, já si to pamatuju naposled. Taky jsem si myslel, jako podle mě to bylo spíš jakože překvapení a nechci říct úplně náhoda, ale jedno, jakoby výhry o jeden gól pořád jako neznamenají to, že by se najednou měl zachránit. Podle mě to prostě už nevytáhnou. Oni, Burnley, podle mě jsou za mě jakoby týmy, který byl letos, za mě Burnley konečně, už se na ten fotbal fakt nechci dívat, by jako měli se stoupit letos. Uvidíme s tím Newcastle, podle mě to třetí místo tam bude celkem zajímavý, kdo to schytá. Ale k Norwichu. Nebo počkej, já ti do toho rovnou skočím, protože další jsem měl Newcastle, který teda nevyhrál 5 kol v řadě, on to nevyhrál ani Everton, což ty se dohrávali pozdějc, ale ty se asi do záchrany nepřimíchají, tam spíš přijde Benitez, že dostane letenku, ale pojďme teda zkusit rovnou Norwich s Newcastlem, protože Newcastle na záchranu už ztrácí 5 bodů a to už jako za mě je docela dost, i když se to nezdá, ale prostě bude za chvíli prosinec, tě čeká stejný problém, jako bude mít Brentford. Tak z těch dvou, pojď. Jestli jako Norwich, já tam furt si myslím, že Norwich se vstoupí na 100%. A u toho Newcastlu vždycky jsme se tady bavili, že jako vidíme ten leden a tedy, ale oni když si do ledna přinesou prostě minus 10 bodů, tak těžko se jako budou už podle mě zachraňovat, takže je to no jako... Já si právě myslím, že poslední jakoby záchrana možná toho Newcastlu je jakoby ta injekce lednou a jo. Proto si myslím, že to není úplně jistý na rozdíl od Norwiche. Jako, podle mě Norwich už jako nemá žádný to záchranný lano, za který se může chytit momentálně. Jasný. Newcastle má. Neříkám, že to vyjde, může se stát a není to jako úplně nepravděpodobný, že to prostě ani po tom přestupáku prostě nezvládnou a se stoupí, ale Norwich je podle mě na tom o dost hůř. A i když teda angažovali Deana Smitha, tak což je podle mě vynikající volba, podle mě dokonce i na jakoby nad jejich ambice, tak a změnili logo včera. Změnili logo, takže nová forma bude. Norwich? No jenom ho updateovali, jakoby dali ho takový 3D formy hezký, jako dobrý to je. Jen tak, by the way, že jsem to zahlídl včera. To jsem nezaregistroval, no. Co ty, Vlko? Jako, no, povídej ještě, promiň. No, k Norwich jako toho není moc říct, no, jenže no. Teda jediná pozitivní věc je ten Smith za mě.
No, no, jak to vidíš ty, Vlko, Norwich Newcastle? Ako, ja tiež im zatiaľ akože nejako špeciálne neverím, ale práve ten Dean Smith a možno nejaké nakopnutie tej morálky. Vieme, že Fark tam bol nejaké 4-5 roky, 5 rokov, pardon, za vyjadrenie, že už to možno bolo také trošku už monotónne pre tých hráčov, ale práve ten Dean Smith za mňa veľmi kvalitný manažér, možno až práve na tie ambície Norwichu, môže tam vniesť niečo. Vieme, že sú prípady, kedy proste nový manažér urobí divy a chytí sa nejaký win streak a zrazu to potom nejako začne šľapať, takže tiež ešte nechcem, ja som si tiež myslel, že zostúpia, aj si to stále myslím, ale ten Dean Smith podľa mňa trošku zamiešal tými kartami a možno tí hráči proste chytnú nejaký taký ten druhý dých a vidíme, že aktuálne sú už pred Newcastlom a sú iba bod za Burnley a 3 za Leedsom, hej. Takže vidíme, že čo urobia nejaké 2 týždne v Premier League, že myslím si, že zostúpia, ale práve možno ten Dean Smith tam urobí nejaký zázračný win streak a kokos ešte sa chytia, že stále 12 kôl, odsúdi niekoho po 12 kolách. Milé sme to urobili po nejakých 10, ale vidíme, že zápasy. Takže další podcast Norwich, 11. místo, 3 výhry. Ako prekvapilo by to niekoho v Premier League, akože mňa asi veľmi nie, takže vravím, ten Dean Smith, skvelé angažovanie, kto vie, fakt možno chytia, no, vieme, pozor, že futbol je často v hlave. Příští týden hrajú s Newcastlem, tyjo. No. To bude asi dosť zaujímavý. To bude opäť taký zápas, že zrazu zistíme, že Norwich vyhrá, Leeds opäť zaváha a síce skore budú mať asi horšie, ale už budú vlastne na rovnakej úrovni ako je Leeds. Takže vravím, no je to také, že veľmi, veľmi zradné odsudzovať niektoré týmy takto skoro, ako sme to urobili my minule. A bude to jazda, uvidíme Dean Smith, vravím, výborné meno. A bolo by také, že pekné vidieť taký tým šplhať sa hore a s nejakou takou, že boostnutou morálkou, ako som už povedal, že častokrát je to iba v hlave, že tí hráči proste nezabudli hrať futbal, oni to majú a keď Dean Smith tých hráčov nejako vhodne namotivuje, tak ja by som sa na to rád pozrel, že Norwich a jeho cesta za záchranou proste skončili by 14, 13, to by bolo veľmi pekné po tom desivom úvode. A k tomu Newcastlu, Musia poraziť ten Norwich a nejako sa tam držať aspoň za chvost tomu Watfordu a tomu Leedsu. Potom nejako urvať január, urvať tam nejaké nákupy a zachrániť sa. Ale ako náhle stratia, že teraz prehrajú s Norwichom, zistíme, že majú 6 bodov, Norwich má 11, možno Burnley uhrá nejakú remísku výhru. Burnley už ako mesíc neprohrálo. Majú síce 3 remízy, jednu výhru, ale ako... Je tam tendencia ísť hore asi, no. Právě, začali docela dávat ty góly na to, jaký jsou šmatláci teda většinou. Mm-hmm. Poslední 4 zápasy mají 2 proti Southamptonu, pak dali 3 Brentfordu, 1-1 s Chelsea a 3-3 s Crystal Palace. Mají 14 gólů, to měli podle mě za 2 sezóny předchozí. Mm-hmm. A myslím si, že u těchto týmů dost ještě může zavážit právě ten január a nějaký nákup, protože všetky týmy se budou chtít snažit zachránit v Premier League. Myslím si, že každý nejako posilní svoj tým a ja si pamätám na to 2 roky, 4 roky dozadu, ako Norwich chcel kúpiť teraz už zosnulého Emiliana Salu, útočníka. Mm-hmm. A myslím si, že v takom kroku budú akože všetky týmy nejako akože uvažovať. Newcastle asi s nejakým iným trošku rozpočtom, ale že aj Burnley posilní, ktoré zvyčajne neposilňuje. Myslím, že aj Norwich posilní. Všetky týmy, ktoré bojujú o záchranu, nejako výrazne posilnia. A opäť tam môže byť nejaký taký, že efekt, že prídeš do ligy a zrazu začne tam niekto páliť neuveriteľné bomby a vieme, že pre takéto týmy nejaký taký útočník, ktorý zrazu sa tam chytí, dá 8-9 gól do konca sezóny, môže tú ligu zachrániť. Takže ten január bude ešte taký, že možno aj rozhodujúci, ale vravím, liga sa dá prehrať aj do januára, ale možno sa dá aj zachrániť práve v januári nejakým fakt nezmyselným nákupom, príde hráč z nejakej francúzskej ligy a nejako sa urve chytí, možno to bude taký, že polsezóna hviezda, ale tú ligu zachráni, takže uvidíme ten Newcastle, ten bude nakupovať asi viacerých hráčov, tam zase bude otázka, že dokáže Eddie Howe dať tomu týmu nejakú tvár tak rýchlo a nejako rýchlo tie posily, aby sa spolu nejako zohrali, to bude tiež akože veľmi náročné, takže jedna posila to môže zachrániť, ale za 4-5 posíl už môže byť veľmi veľa a už sa to nemusí
dať nejako dokopy. Chémia tam nebude a dovidenia. Mhm. OK, tak fajn, tak to bylo asi to shrnutí tabulky po 12. kole, tady by to, tím by se mohli strávit samozřejmě další 3 hodiny. A to není asi náš záměr. Posuneme se teda k té dvojce, což je poměrně značná trenerská rošáda v Premier League, kterou já si teda snad nepamatuju, že by tolik týmů vlastně 3 měsíce po zahájení Premier League vyměnilo trenéry a taky týmy, které jakoby nejsou top, jakože si vymění prostě ty nejlepší týmy, když jsou po nějakých kolech 12. se dá pochopit, ale tohle pro mě bylo dost překvapivý, tak jenom rychlá rekapitulace vlastně. Tottenham angažoval Conteho, Aston Villa, Gerarda, Newcastle, Eddie Howe, který je chudák ještě nevedl, protože má covid, Norwich, Dina Smitha a pak tady máme dalšího odpadlíka, to byl teda Ole at the Wheel, tak se s ním United po několika letech práce rozloučili. Další na řadě je možná, tady mám vysej otazníky nad Rodgersem s Benitezem, který určitě jako nevedou ty týmy, jsou vlastně 11. 12. Myslím si, že oba dva kluby by se asi chtěli vidět spíš na příčkách Evropské ligy minimálně. A pojďme si, nebo pojďte mi říct, který se myslíte, že klub udělal nejlíp a který nejhůř. Já rovnou teda začnu, myslím si, že se zvláznila Aston Villa trošku, i přesto, že teda konečně vyhráli, protože za mě prostě Gerard vůbec, jako třeba mi vytře zrak a třeba se budu plíct, ale nejsem vůbec přesvědčený, o tom, že by on měl trénovat Aston Villu, která 100% chce hrát poháry příští rok. Jo, dominoval skotskou ligu, ale tam by dominovalo prostě třeba i týmy z Česka a ze Slovenska, jako bez srandy. Tam fakt některá ta úroveň. Já jsem na to schválně loni koukal na pár zápasů Rangers, ještě než se stalo to se Slaví a to se fakt vůbec nedá srovnávat, to jako není vůbec fotbal. Tam ty týmy, které nastupují proti Rangers, to jsou opravdu jak třeba 5-ligový, 4-ligový týmy v Anglii a to jsou borci, kteří odkopávají míče, házejí dlouhý auty, jenom centrum, prostě jaký old school 80-kový fotbal. A když vlastně vzali Rangers do Evropské ligy, tak postoupili někam, hráli, myslím si, že v osmifinále, ale Slávě je absolutně prostě vyškolila tam, ty Rangers mohli být rádi, že dostali jenom, že hráli vlastně 1-1 a 2-0, ta Slávě mohla doma vyhrát třeba o 6 gólů, jako zase prostě. Ale to ze Spartou prohráli, že jo? Oni no jsou a přesně tak. Kam, a teď já logicky nechápu, jak můžeš mít, promiň, ale ne, v pohodě, si nemůžu pomoct. Nechápu, jak je ze skotské ligy kratší cesta do jako takového týmu, jako je Aston Villa, než jako z portugalský. No jasně. I z té český, i ten prostě Trpišovský, kdyby uměl anglicky, tak tam podle mě je o dost lepší trenér než Gera, ale on je tragický. Ale když si vemete, co jako on, by bylo. On nic nepředved. Právě, jo, jakože to prostě, jako oni fakt tu ligu vyhráli na to, že měli daleko Celtic lepší ještě tým, víc tragický. Prostě, právě, jako jo, a teď ten Rangers fakt disponuje nákupama za miliony, to třeba Slávě v životě nekoupí si, prostě Morelos má cenu třeba 25 milionů euro, to takového hráče Slávě jakoby nezavadí, jo, a nevím, pro mě je to strašný překvapení, sice vyhráli 2-0, ale ten zápas nebyl bůh ví jaký, ještě proti Brightonu, který se prostě trápí a bylo k dispozici určitě jako lepší množství trenérů pro nějaký jako evropský typ. Velká záhada pro mě a asi jako nejlíp udělal samozřejmě Tottenham, který angažoval prostě jednoho z nejvíc top trenérů, ať už má nějaký svoje vady na kráse nebo mínusy, tak prostě je to Conte a pořád nějak mi nejde tady do hlavy, že vedle něj vidím Tottenham, ale prostě hrozně by mě zajímalo jo. To vyjednávání, který jako tam a to není příčině. To není chyba spolu, že jo, to je jasně. Magor. Jasně. Ještě rychle tak k tomu. Ujmi se slova. Je to tvoje. Když si vezmeme, že Lampard předváděl v Derby to, co předváděl, a potom šel do Chelsea a nebyla to tragédie, prostě nebyla. Ne, vůbec. Doteď se prostě spekuluje o tom, jestli ten padák byl jako adekvátní. Vy všichni víme, že jako co se stalo s Chelsea od té doby, co to převzal Tuchel, prostě určitě za mě
Máme tady to téma nominace trenér roku za mě jednoznačně Tuchel, ale prostě pod Lampardem to vůbec jako nebylo špatný. Tam šlo o to, že se prostě nedařilo, špatná forma, ale když je Lampard volný, ještě ta návaznost na tu Aston Villu, co on má, ještě s Terim, to by bylo úplně ikonický. Za mě jako jednoznačně, ale jednoznačně lepší volba než Gerrard. On má zkušenosti z Premier League a ještě k tomu za ní nemuseli vyplácet nechutný prachy, co museli za Gerrarda. Hmm. O tom, jak se Gerrard zachoval v Rangers, se ani bavit nebudeme. No to jsem právě chtěl dodat, že jakoby další věc je ten charakter. Samozřejmě pro spoustu českých fanoušků je Gerrard nepřítel číslo jedna, ale vlastně teď ho nesnášejí sami Skoti, jo? Nedávno ho vlastně velebili a teď, co jsem četl, co mu vlastně vzkazujou a co se tam dělo v těch komentářích a co prostě ty ultras jejich, tak to je jako celkem zajímavý počteníčko. Když si vemem, jaký Skoti jsou, ty nejdou moc daleko pro výrušky smrti a znásilnění manželky a tak dále, tak je to celkem jako dost jako zajímavý. No. Já jsem upřímně myslel, že vemu jako Lamparda. No. Ja skočím do toho Gerrarda. Mne zas písal nejaký chlapec na Instagrame, že dosť to hrotia aj tie české médiá, že vlastne vyťahujú tých fanúšikov, ktorí o ňom rozprávajú zlé veci a vyťahujú to negatívne. To spíš ty, ale akoví ty fotbalový facebookový stránky. Jo, myslím, práve. Že přesto tam sú pak veľký dosahy, že jo. A, tak. A on mi práve rozprával, že vôbec to nie je, že samozrejme asi nejaká skupina fanúšikov mu to má za zlé, ale neviem, či borec práve nežije v tom Glasgow a rozprával, že veľká komunita mu to práve že nesmierne akože praje. Ja viem, že samozrejme, keď nejaká facebooková stránka vidí pod príspevkom, že Gerrard ide do opúšťa Rangers, ide do Aston Villa, tak uvidí tam určite nejaké negatívne komentáre, tak automaticky zaškatulkuje, že fanúšikovia Rangers mu to akože dávajú za zle a podobne. Ja neviem, čo všetko zrobia z neho hneď Judáša skrz to, že Česi nemajú radi Gerrarda. Ale on mi práve písal, že tak vôbec nie je, že Gerrarda práve, že akože dosť mu fandia, dosť mu prajú, veď koniec koncov, keď sa na to aj tak pozriete, tak veď on je ten, ktorý proste ten Celtic zosadil z toho trónu, takže oni mu určite sú vďační, takže za mňa to tak trošku nafúknuté českými médiami, že teraz všetci v Rangers neznášajú Gerrarda. Za mňa, keď sa na to tak pozriete takým triezvým okom, tak ako môže, keď Gerrardovi nejako zazlievať po tom, čo urobí pre váš klub, že vás dotiahne do Európskej ligy, zarobí vám peniaze, vyhráte tú ligu, ako mu môžete zazlievať, že on urobí tak obrovský krok, ide do Premier League, ide do výborného mužstva, kde má výborných hráčov, síce trošku forma upadla, ale má tam mladých hráčov, tesne pred svojím vrcholom, respektíve, ktorí majú svoj prime, má tam mladých talentovaných hráčov, za mňa mu to normálny, triezvo zmýšľajúci fanúšik Rangers nemôže absolútne vyčítať. Ale že absolútne. Tam šlo asi o to, že on niekde říkal, že jakoby neodejde a tak, proste nejaký keci, ja som to nevidel, jenom som to čet. To sú keci vždycky. Tak asi to je přesto. Ale to byly skotský média, to nebyly český. A podľa mňa nejde o to, že jim jako vadí, že odešel údajně jako prostě odešel bez slova, on se jako nerozloučil s hráčem a tam šlo spíš o tohle. Samozřejmě, podle mě velká část jako normálních objektivních fanoušků Rangers jako mu to přejou a logicky, protože on jako si tam udělal svoje v tom Rangers, i když jako všichni se o tom můžeme myslet, co chceme, jak náročný to mohlo být a jestli to jakoby stačí na ty podmínky jako na přijetí na hlavního trenéra do Aston Villa, ale i tak za mě prostě Gerrard do Aston Villa mi nesedí a mohli bychom jmenovat o dost lepší jména, který by se tam hodili. Ja si zase myslím, že z pohľadu jeho kariéry je to výborný krok, vravím, je to výborného mužstva. Samozrejme. Tak on musí dobře vedieť, že to sa nedá odmítnúť, že akoby takovýhle. Přesne, on môže slaviť, proste pro ní je to ako Bergin, že pro ní no práve. Nabídka, ktorá sa neodmítá a proste všichni, kdo ho mají rádi, tak
tak mu to přeju, včetně mě. Já si myslím, že pro něj je to jakoby výborná možnost, ale jako rozhodnutí Aston Villa prostě nerozumím, stejně jako je to prostě úplně opačný případ jako Conte a Spurs, no. Tam nerozumím rozhodnutí Conteho a Spurs jako můžou slavit, no. Zas já vravím, že já jsem Rangers nesledoval jsem ich v Európskej lige. Já nevím, čo od Gerarda čakať. Musia to vedieť majitelia a aj všetci tí, ktorí toho Gerarda sledujú, že čo od neho čakať. Prvý zápas vyhral. Ja sa na to extrémne teším, pretože všetci chcú vidieť Gerarda, ako trénuje Liverpool, je v Aston Ville, možno v klube, ktorý je nad aktuálne jeho skúsenosti, ale ak tam uhrá nejaké dobré výsledky, otvoria sa mu automaticky dvere do Liverpoolu o nejakých pár rokov. Takže vám pre Gerarda úplný win, pre Aston Villu. Ja to neviem hodnotiť, ja som Gerarda nesledoval, ale keď sa priznám, že vzhľadom na to, ak uvažujeme, akú kariéru má za sebou Gerard ako hráč, že ten Rangers tam úspechy mal, tak ja som očakával popravde, že Gerard nepôjde do týmu, ako je Norwich, nepôjde do týmu, ako je Burnley a tieto týmy, ktoré hrajú o záchranu, ale že pôjde práve do toho týmu, ako je Aston Villa, ako ja neviem, je Leicester a podobnú úroveň som fakt očakával, pretože pozrime sa, kde chodia iní hráči, ktorí ani nemajú skúsenosti, aké týmy trénujú. Gerard už nejakú skúsenosti má s britským futbalom, dosiahol nejaké úspechy, takže ja som popravde očakával nejakú takúto úroveň týmu. Že keby nemal možno tú minulosť s Liverpoolom, očakával by som, že bude manažovať Everton. Fakt som čakal, že ten ďalší krok bude až takáto úroveň týmu. A tá potom ukáže, že či ho budeme radiť ako manažéra, ktorý má potenciál trénovať Premier League, akože top tým v Premier League, nejaký veľkoklub, alebo ho budeme radiť ako manažéra, ktorého maximum je možno práve nejaký, ja neviem, teraz mi napadne tým Crystal Palace. Áno, takže ja to beriem tak, že treba rešpektovať tú hráčsku kariéru, že je to veľká osobnosť a vidíme, niekto trénuje v Katare, je tam legenda, potom dostane Barsu, Lampardovi stačil rok v derby, išiel trénovať Chelsea, Pirlo netrénoval, skončil v Juventuse, tak prečo pri Gerardovi mať nejaké iné meritko a povedať, že on nemôže trénovať Aston Villu. Uvidíme, ja sa na to fakt akože teším. Protože Aston Villa měla na výběr. Barcelona nemá na výběr, Barcelona nechce, stejně tak jako do United. No nevím, jakože v takovýhle situaci, chápeš? Protože si ti můžeš úplně dokurvit kariéru, ale Aston Villa je prostě v pozici, kdy si mohla vybírat. Ona tolik prostě kvalitních trenérů, který by úplně splňovali tu ambici a jsou volný a nevím. Ale zase brát jedného z najlepších škótskych manažerov za mňa nemusí byť úplne, že mimo. Jo. Nevím. Tak jdem dál. Hove do Newcastle je podle mě úplně výborný, teda naopak. Asi nejlepší, co mohli naopak sehnat, jakoby. Angličan z vizí a je teda škoda, že má COVID, že to jako nemohl převíst tu kontrolu rovnou. Uvidíme, jak dlouho mu to potrvá, než s tím něco udělá, jestli s tím vůbec něco udělá. Já mu teda věřím, jak jsem říkal, z těch tří týmů, co jsou momentálně na sestupových příčkách, jim, i když jsou poslední se 6 bodama, tak věřím asi nejvíc, že by to mohli vytáhnout ještě, ačkoliv jako Newcastle se nikdy v lásce neměl, protože společně s Burnley hrali fakt nechutný fotbal. Ale uvidíme, no, třeba to bude něco jiného. A Smith v Norwiche, už jsme zmínili, za mě skvělá volba. A pak je tu Ole. No. Ole out, kdo in? No, velko možná, ty tam se nabízí, my jsme to vlastně řešili minule, že další, kdo poletějí, je dost možná Rodgers a Benitez v tomhletom trendu, v kterém Premier League je, když tyhle týmy teď fakt to točejí. A říkal si vlastně minule, že by bylo dost vtipný, kdyby trenér Rodgers, který není schopný s Leicesterem hrát dobře, byl vyhozený a vlastně ho angažoval United. Tak víme, že už tam jsou nějaký víc možnosti, můžeme se asi přesunout rovnou k té trojce celkově té United. Tak, a nechceme toho Conteho ještě? K tomu Contemu? No, máme tam pak celou tu čtyřku. Celý další, další téma o Contem. Ok, takže potom půjde Conte. Ty jako fanoušek United samozřejmě víš, jaký jste situace. Já jsem tady napsal
že se spekulovalo o nějakých interim trenéřích jako Carrick, Fletcher, my jsme si spolu pak psali ještě o Rooneym, do toho vyšlo najevo, že Zidane asi to nebude nakonec. Najednou se objevil Pochettino, který údajně je nespokojený v Paříži, nebo spíš ne tak nespokojený, jako že by chtěl zpátky do Anglie, kde má stále rodinu, a teď zašli vylítávat jména jako Steve Bruce, Ernesto Valverde, Fonseca a takovýhle trenéři jako do ty interim kouči, tak jak ty na to nahlížíš jako fanoušek United? No, vprve by som chcel k tomu Olemu, viem, že väčšina akože fanúšikov ho má, ako, takže humorné a tak ho berie. Ja by som na druhú stranu chcel niečo vyzdvihnúť, za mňa vybudoval veľmi, veľmi dobré mužstvo. To, že už následne nedokázal s tými veľkými hviezdami pracovať a že už to neustál, je už druhá vec, ale ja si vždy stojím za tým, že za mňa Ole, hoci ako jediný manažer nevyhral ani jednu trofej, tak odviedol celkovo pre klub a jeho budúcnosť asi najlepšiu prácu. Samozrejme, ťažko povedať, že kto presne vyberal hráčov, či za to môže nejaké zlepšené vedenie, vieme, že prišiel nový športový riaditeľ a podobne, či za tým stoja oni, alebo nie, ale celkovo Oleho práca do začiatku tejto sezóny, hoci som nebol za to, aby ho angažovali, ja to hodnotím akože pozitívne. To, že to nezvládol už teraz, tie vysoké očakávania, vysoké nároky, proste máš týme Ronalda, máš tam Varana, máš tam ďalších hráčov, to už je vec druhá, ale celkovo by som to hodnotil fakt za mňa. Ole bol najlepším manažerom od odchodu Fergusona, a keď si predstavíme, že tam bol tak skúsený manažer ako je Louis van Gaal, že tam bol David Moyes, ktorý teraz drtí za West Ham, a že tam bol Jose Mourinho, tak za mňa to celkom je taký, že kompliment a pochvala. Samozrejme to, že ho odvolali, som chápal, ja už som to podporoval trošku dlhšie od práve od toho výprasku Liverpoolu, takže k tomu asi nemám čo povedať, to sa dalo čakať, ale pravím, že v očiach všetkých fanúšikov mimo Manchester United je Ole akože veľké memečko a tak, a nemyslím si, že mu to tak akože veľmi akože pasuje, že je to nejaké zaslúžené memečko, ale tak viem, že za skopnú do United, keď sa dá, tak treba, však prečo nie, ja zase takéto podpichovačky mám rád aj všetko, takže ja to akože beriem, a ja som si sám niekedy z Oleho akože robil srandu, ja zase nie som taký, že si srandu robiť neviem. No, na druhou stranu, když hraje s Evertonem bez devíti za hráči za kníce stavy 1-1 a v 95. Jasné, akože jasné. Vyplazuješ jazyk, tak to se šmeme proste automaticky. Jasné, jasné, akože ja to všetko chápem a vravím, že táto sezóna nebola vôbec, akože vôbec dobrá, však vidíme, kde je aktuálne United, ale celkovo vravím, že podľa mňa pre budúcnosť klubu aj podobne urobil Ole fantastickú robotu a nenechal ten tým nejako, nenechal ten tým tak rozbitý ako Mourinho, že boli tam rozhadaní Pogba, Martial, nenechal ten tým v takej prdeli ako napríklad Van Gaal, ktorý tam kupoval čudných hráčov, a následne vlastne prišiel Mourinho a on v priebehu roka a pol predal všetkých hráčov, ktorých kúpil Van Gaal. Tam málo kto ostal, fakt, čiže nenastala ani takáto situácia, sú tam proste svetoví hráči, hráči s obrovským potenciálom, Sancho, potenciál samozrejme už asi bol naplnený, ale Rashford je stále mladý futbalista, Greenwood, a je tam fakt veľmi veľa hráčov, s ktorými sa dá pracovať, takže je tam zachovaná, ako niekedy rozprával Mourinho, že keď prišiel do United, že tam není tá heritage, akože nejaké to dedičstvo, alebo ako to povedať v preklade, že ten nový manažer, ktorý príde, tam bude mať s čím pracovať a nebuď si tam nejako zásadne meniť tú tvár mužstva a teraz obmieniať 15 hráčov, to za mňa v United vôbec nie je potreba. Toľko k Olemu. A čo sa týka tých mien, ktoré sa spájajú, tak oficiálna správa United vlastne hovorí o tom, že trénuje to Carrick, vlastne odkaučoval prvý zápas s Villarrealom, že sa bude hľadať interim manager. Za mňa, keď sa povie interim manager, tak jediné taká moja predstava je, že buď to dostane nejaký starší manažér, ktorý proste povie OK, 800 United je za mňa celkom fajn robotka, vezmem to a neočakávam od toho viacej, alebo to vezme bývalý hráč, ktorý má vzťah k tomuto klubu a povie si OK, budem trénovať 8-7 mesiacov United a možno to dostanem natrvalo, ako kedysi Ole. Takže za mňa sú to len tieto dve možnosti, vzhľadom na to, že to Zidane odmietol zatiaľ, akože prevzať teraz. Takže keď sa na to pozrieme reálne, no kto môže trénovať United? No len nejakí Carrickovia, Rooneyovia, Giggsovia, Nevilleovia a podobne. Alebo potom nejakí starší páni, ako je napríklad Steve Bruce, tiež bývalý hráč a podobné mená. Takže
Ja popravde asi nebudem sklamaný zo žiadneho interim manažera, ak fakt tam bude to, že je to iba interim manažer a to nemôže dostať natrvalo. A že to nedostane natrvalo. Čiže ja si myslím, že ten nový manažer nebude nejakej top kvality. Vravím, keď to dostane Valverde, tak vzhľadom na to aj, ako, viem, no, že neúspel v Barcelone a podobne, hoci tam aj vyhral ligu, tak to bude ešte aj tak asi najväčšie meno, ktoré je možné na interim manažera. Jo, a keď viem, že v Barce to nedopadlo najlepšie a je kritizovaný, poď kľudne, Dan, doplň ma. Ne, dokončím. No, vravím, že keď to bude Valverde, tak si poviem, že ty vole, tak Valverde ešte má nejaké tituly, on má byť interim manažer, poviem si OK. Fakt poviem si OK, lebo za mňa to môže dopadnúť akože úplne ešte horšie. Takže nejaké očakávania od toho interim manažera aj tak mať nebudem. A neočakávam, že to bude nejaké veľké meno. Skôr sa bojím, aby to nebol nebol niekto taký, že úplne, kedy si poviem, že ty kokso, že až tak sme klesli. Ale vravím, je to interim manažer, takže jo. Bože tak môj. Tak ja to u Valverdeho rovnou převezmu, protože já si myslím, že za mě je to momentálně to nejlepší, co může United dostat. Na interim manažera. Ty vole, celkovo myslíš? Za mě ale, na interim Valverde úplný strop. Asi bych třeba... Ano, začal bych u Antirema, ale třeba bych vůbec nebyl stejně nasranej, jako kdybych byl fanoušek United. Kdyby tu smlouvu dostal, jako jsem byl, jako bych byl, jako zbyl ty prostě, když jí dostal Ole. Mm-hmm. Chápeš? Mm-hmm. Podle mě to prostě není, podle mě on je strašně jakoby underrated, protože on právě v podobné situaci přebíral Barcelonu, jestli si dobře pamatujete. To bylo prostě, jak odešel Enrique a Neymar a jako nevypadalo to prostě dobře a on stejně ten titul vyhrál. Ten fotbal stál za hovno, ale vyhrál to. Mm-hmm. Já nevím, mi se moc nelíbí ten Valverde teda. Mne sa Valverdemu jako... sa často vyčítali práve tie neúspechy v Lige majstrov, lebo on to vlastne jo, tam dostal. Jo, to no, ako tam, jo, ale tam ja proste, když to trénoval on, tak ja som měl fakt pocit, že jako hraje Messi a co neudělá Messi, což to bolo často v Barceloně, ale fakt mi přišlo, že pod ním ta hra jako úplne šla mimo, to proste, a teď teda pod Koumanem to vypadalo úplne stejne, jako, ale neviem, ja som jako nikdy mě nějak nepřesvědčil, no, a přišel mi on i nějak jako, vím, že si fanoušci Barcelony stěžovali, že špatně střídal, vlastně spíš vůbec nestřídal a nevím, já si moc nemyslím, že jako, asi interim OK, ale určitě bych ho nechtěl nechat teda nastálo, jako za mě to není. Nastálo to, ani já, ale vím, že na pozici interim manažera, jakože najdete lepšie meno naprieč ponukou. Aha, já si právě myslím, že když se kouknete, tak z těch tří trenérů, co tam byli po Enriquem, jakože Valverde, Setién a Koeman, tak ten Valverde prostě odvedl nejlepší práci. A všichni měli Messiho. Koeman teda ne už jako celou dobu, ale měl ho. A jako pod Valverdem to prostě bylo nejlepší. Podle mě ten systém, co on hrál, byl sice nechutný, ale efektivní. Mm-hmm. A podle mě to je přesně to, co teď United potřebují, aby se jako dostali do té ligy mistrů aspoň na konci roku. Mm-hmm. Souhlasím. No, to se dostanu. A kdyby přišli do Rinsku, ty podepsali, jo, Barca je píči. Se mi spletli kluby. Kdyby se United dostali do Ligy mistrů s Valverdem, podle mě je to nereálný, podle mě oni nikdo ani nezavidí. Já jsem nevěděl jediný rumor o Valverdem, ale... Kde jako? Kdyby ho prostě... Jako, no, ale víš co, na druhou stranu trénoval Barcelonu, když jí trénoval Lopetegui a pak Solari, to bylo, jak teda Real měl, to bylo taky tragický, že? To je pravda. To byly strašné sezóny, jako. To musel Zidane chudák oprášit jachtu a přijet zpátky. Mm-hmm. Ale zase jako, fakt, akože na druhou stranu, keď sa pozrieme, že má nejaké skúsenosti s veľkoklubom, niečo tam dosiahol, a keby fakt súhlasil s tým, že bude iba interim manager, ako vravím, viem, že niektorí by sa z toho akože veľmi rehotali, ale fakt, keď to bude na tú pozíciu toho interim dočasného manažéra, here we go, akože za mňa nájdeme... Přesne tak, nájdeme... podľa mňa človek, čo rozumí fotbalu, nemôže byť nasranej z interimu Valverdeho. Presne. Jo, tak to asi ne. Asi nie a popravde ja nie som v poslednej dobe už nejakým tým zástancom tých bývalých hráčov, ktorí trénujú ten svoj klub a ešte tam majú nejaké väzby, že ešte tých hráčov poznajú, takže
Za mňa asi radšej Valverde ako nejaký bývalý hráč United, ktorý tam má nejaké väzby, alebo že by to mal Carrick odkaučovať do konca sezóny. Za mňa radšej Valverde. Asi ako práve a práve ten Carrick, pretože za mňa Carrick je len nositeľom myšlienok Solskjaera, aj keď vidíme, že niečo si tam on nechal akože v rukáve, ale vravím, že ako Valverde ako dočasný manažer, vravím, z tých mien, ktoré padajú a ktoré chodia, aby som bol asi najviac spokojný, ale samozrejme nesel by som ho ako trvalého manažera a vravím, za mňa aj to vyjadrenie, ktoré vydalo to tá oficiálna stránka majiteľia, že hľadá sa dočasný manažer s tým, že nový sa bude riešiť na konci sezóny, nahráva podľa mňa dosť dokárať práve ten Hagový. Tak to má byť. A tak to asi má byť, takže Valverde, ak má byť dočasný s tým, že na konci sezóny príde ten Hag, here we go, poďme do toho. A nemám s tým absolútne žiadny problém, ten Hag je môj favorit. Zidane tým pádom nevychádza, nevyšiel. Ja som rátal, že to vezme, popravde. Preto som bol takým trošku, že nechcem Conteho, lebo vravím si, Zidane za mňa by to bolo lepšie. Nakoniec vidíme, že Zidane to nechce, teraz si lámem hlavu, že kurník šopa, že radšej toho Conteho. Ale tak fakt som nečakal, že by to Zidane odmietol a tak zjavne to odmietnúť chce. Takže teraz toho Conteho trošku ľutujem, ale to už je jedno, už je tak napísané. Conte je v Spurs. Jo, co bych dal za Van Bissaku na wingbacku? No. to už sú ďalšie veci, ktoré samozrejme súvisia. Ale tak vyzerá to na interim manažera, vravím, či to bude Valverde, či to bude Carrick, či to bude, nech to je, kto to chce, ale nech to nie je natrvalo a nech príde potom ten hák v lete a poďme do toho. Nová éra ešte začína už piatýkrát, alebo koľký, ale tak prečo nie? Lubo se ptal na Pochettina, tak jen včera jsem četl vyjádření přímo jako citaci jeho, že říkal, že chce uvízt jako na pravou míru a řekl to jako fakt jako natvrdo, že prostě v PSG je šťastný a nechce odcházet. Okay. Na druhou stranu, čo má povedať pred zápasom zo City? Má povedať, že chce odísť? Jo, ne, ale tak třeba se k tomu nemusel vyjádřit. Tak ale víš, novinári sa to pýtajú, novinári sa to pýtali aj Ten Hag a pýtali sa to každého. Za 100 PSG tam musí podľa mňa tlačiť extrémy, ako aby to, víš co. Jakože, no a jako oni sú schopní oklidne vyhodiť, když Zidane ukázal jakoby touhu víc PSG. Ja si to tiež myslím. Jakoby sme sa bavili s Vilkem včera, že to je jakoby i značka pro to PSG, víš to, že máš Zidana prostě, že si im to úplne hodí jako do toho konceptu. A nepovieš to proste pred zápasom zo City, veľký zápas. Zidane si čeká podľa mňa čiste na tú repre teda. Je to možné, ale zase PSG je lákavé. Myslím, no. Ale zase PSG je podľa mňa tiež lákavé. S Messi, Neymarom, Mbappé, ako nehnevaj sa, ale tak to je podľa mňa mega lákadlo. Doma vo Francúzsku, v Paríži, toho tiež musí lákať. A vravím, čo očakávať od Pochettina, že povie pred zápasom zo City? Akože on má povedať, že nie som tu šťastný a chcem ísť do United? Akože, ja... Vlastne. Nevravím, že Pochettino bude manažovať United, alebo že chce manažovať United, ale vzhľadom na to, že fakt dneska sa hrá, respektíve včera sa hral pre vás, pre tých, čo to počúva, tento podcast zápas do City, nemôžem očakávať nič iné od Pochettina. A keby to povedal, že nie je šťastný, tak by sme tu práve teraz riešili, že aký je kreten, že pred tým zápasom také niečo povedal. Takže Pochettino uvidíme v najbližších dňoch, možno dvoch, troch, ako to dopadne, ale ja si to popravde nemyslím, že to urobí, že skipne to PSG v takejto fáze. Tak mi to nedává moc smysl. Ale uvidíme. Najbližšie dni budú, čo sa týka manažera United, také, že výpovedné. Najbližšie 2-3 dni vravím rozhodnú a myslím, že pri tom ďalšom podcaste, ktorý budeme mať opäť o nejaké 2 týždne, tak tam už budeme múdrejší, že už tam bude podľa mňa aj nejaké meno dosadené. A či to bude Valverde, či to bude Pochettino, či to bude Bruce, Hoxson, Tony Pulis, Gary Neville alebo niekto, Wayne Rooney, Lampard. uvidíme Lampard. Ja... Jako predstava, že by Lampard vzal doma United a byl s nima úspešný, tak to bych snad musel si vydloubať v oči. A myslíš, že by to on vzal? To má akože zaujímavé ten pohľad, lebo legenda Chelsea, ale na druhej jako strane... Nemyslím si, že by to vzal, ale víš co, nás na druhou stranu prostě už je trenér a... No práve, to... A jako je to zajímavý, ale spíš si myslím, že by do toho nešel, ale zas na druhou stranu prostě můžeš trénovat jako United, no, jsi Angličan. Lebo na tu druhou stranu, keď si tak vezmeš, je manažer. Velko by radši Kompanyho, Sunderlechtu. Aguera. Je manažer anglický, tým pádom očakávajme, že
asi jeho hlavným snom je manažovať v Anglicku. Chelsea mu padla. A jo, teraz keby dostal... Co, jako vem si, on je jako dost chytrý chlap. A když si dáš jako pět dohromady, že trénuješ United, jsi legenda Chelsea a jsi Angličan a v případě neúspěchu se ti to úplně spojí všechno dohromady, tak to je podle mě na odstěhování jako... Ako áno, ale zase... Predstav si, že by teraz príde Lampardovi po tom, čo skončil v Chelsea, mu príde ponuka od United. Kámo, to je veľká vec za mňa. Ako ja viem, že je to legenda Chelsea aj všetko, ale ako on teraz nemá v Premier League trénovať žiadny veľký klub okrem Chelsea, z ktorého vyhodili. To tiež nie je v rozpore tak ešte nejakými... No, City, Frank. Ale chápeš, OK, City. A tým pádom to sú jediné dva týmy, ktoré má on trénovať akože v Premier League. City je úplne za mňa mimo aktuálne, to ani nepripadá do úvahy. Chelsea tiež je aktuálne mimo. A teraz, keď príde nejaká veľká ponuka, on má teraz povedať, že nie, ja som legenda Chelsea. Ako ja viem, že fanúška Chelsea by ho asi zjedli, ale na druhej strane aj oni musia akceptovať, že nemám už nie je hráč. Nemám vôbec predstavu, že tohle sa vlastne ešte nestalo. Že tá nová generácia tých bývalých hráčských legend trénuje akoby chvíli. A ještě se bylo nestalo, aby ho chtěl nějaký rival. Že? Jako Pirlo by vzal určitě Inter i AC, tomu to nevadí. Že? Jako, no jasné, v Anglicku ale, nevím, ale za mě... Ale v Anglii, tyhle, jako já si možná spíš myslím, že by to nevzal. Jako. Já si myslím, že to je tam také že zbožné prianí. Ale Terry mu bych třeba věřil víc v tom. Mm-hmm. Jako, že fakt Lampard se už vdistancoval od té jakoby herní tý a je vidět třeba, když prostě mluví o Chelsea, že oni mluví jako... Že ne, že by cítil křivdu, ale bere to jako, že už je ten trenér, takže pochválí, že hrajou no dobře a tak, ale když mluví Terry, tak furt říká jako my hrajeme dobře a my nedostáváme góly a to se mi třeba Koulové oba dva a ty další, co chodí do těch studií prostě, ale ten Lampard už jako je spíš na té profesní jako úrovni. No právě. A jemu je, a takže to no, ale já bych právě očekával, že už bude taký akože profesionálny. No, že už bude taký akože profesionálny v tomto smere. Hráčska kariéra je jedna vec, trenera manažera je druhá vec. Ja vyťahnem taký historický, akože historickú štatistiku. Viem, že je to proste predvojnové obdobie, ale proste Sir Matt Busby, druhý najúspešnejší manažer v histórii Manchester United, ktorý trénoval United tiež vyše 20 rokov, vyhral z ňou prvú Ligu majstrov, Európsky pohár vtedy, bol 17 rokov hráčom či už Liverpoolu alebo City. A potom bol 20 rokov manažerom Liverpoolu, United, pardon, a je považovaný za druhú najväčšiu legendu, alebo najväčšiu legendu spolu so Sirom Alexom Fergusonom. Viem, dávna doba, ale aj vtedy nejaká rivalita existovala. Áno. Takže ja si vždycky myslím, že tá hráčska kariéra je niečo iné. Samozrejme, nešli prvé kroky Lamparda ako manažera do Arsenalu ani nikde tak. Ale na druhú stranu teraz očakávať, že Lampard, čo by možno vynikajúci manažer, ktorý úspeje v tom ďalšom týme, ktorý bude manažovať, neviem, aký to bude tým, možno dajme tomu Leicester, a urazí mi nejaký výsledok a bude chcieť túžiť po nejakej veľkej práci v nejakom inom, v nejakom anglickom týme a teraz ponuka od Chelsea nepríde a on teraz bude vždycky stagnovať v tom Leicestri, len preto, že by ho fanúšikovia mali radi a bude tu ponuka, ja neviem, od Liverpoolu, bude tu ponuka od United, neviem od koho každého, on povie nie. No tak ako třeba za 5 let jako by mne to nepřekvapilo, ale momentálne no si myslím, že to je ako... Tak momentálne to asi impasilo, že by to prišlo, hej. No tak to je jasný, že to nepřijde. Jako, no jasné, ale o 5 rokov, o 3 roky, keď Lampard ukáže svoju kvalitu v nejakom týme, poviem to na úrovni Leicestru, že uhrá tam nejakú Európu alebo niečo a potom od neho vyžadovať alebo chcieť z pozície fanúšika Chelsea, že by nešiel vyššie a tá ponuka od Chelsea nie je na stole, by bolo akože podľa mňa aj také dosť neprajné voči tomu Lampardovi, čo by veľké legendy no, Chelsea. No. Takže asi toľko Lampard a Chelsea. Máme aspoň dobrý nápis, že Lampard do Chelsea. Do United, sorry. No nic, tak posuním se k jinému trenérovi Chelsea a to je Conte, který už několik týdnů ordinuje taktiku v Tottenhamu. Vlastně byl tam pár dní, teda pár hodin a hned nastoupili proti Vitesse v konferenční lize. Samozřejmě se stala 3-4-3 nebo 3-4-2-1. V bráně je Lloris, což by the way trošku nechápu, proč angažovali toho Golínyho, který v přípravě chytal velmi dobře podle mě a vlastně moc nemá šanci přes Llorise, což je jako pochopitelný, ale všem je to trošku škoda, i pod něj, ale to je jen tak jako mimochodem. A
víme, že Conte nebo moc jako nerotuje sestavu, když nemusí, je fakt schopný prostě hrát 3 zápasy v týdnu s jednou jedenáctkou, viděl jsem to teď v Interu, zažili jsme to předtím v Chelsea, jak to dělal v Juventusu úplně nevím, ale on je fakt jako blázen a tu základní jedenáctku, když se do ní někdo dostane, tak je jako neotřesitelná skoro a ta vypadá asi následovně, vzadu teda Dier, Romero a z Divi se stal levej stoper, na wingbackích Emerson s Regionem, v záloze jsme se bavili, koho on si bere jako ty štíty, tak to je Skip s Højbjergem a vepředu teda trojička Kane a pod ním Lukas Son. A otázka je taková, jestli jako tenhle tým je vlastně schopnej být čtvrtej v té lize nebo vyhrát tu konferenční ligu, protože určitě Conte nepřišel do Tottenhamu s tím, že budou se plácat na 6., 7. místě. Víme, že by měl mít zhruba 150 milionů euro na leden, co se týká přestupů. Otázka je, co si můžou koupit za hráče. Samozřejmě je tam Conte, je tam nějaký lákadlo dobrýho trenéra. Na druhou stranu každý ví, že je to extrémně jako takticky svázaný trenér tím, co chce hrát, že to nemění, takže si vybírá ty svoje oblíbený hráče. Jako příklad tady mám třeba, ještě tam nebyl teda Conte, ale že Pau Torres vysloveně Tottenham odmítnul, říkal to veřejně vlastně, že na něj netlačil vedení Villarealu a on se rozhodl prostě, že tam nechce hrát, že radši bude hrát doma v uvozovkách v lize mistrů. Tak a jinak další faktory, jakože zakázal. Villareal aspoň vyhrává trofé, že jo? No právě. A pak tady mám jenom taky další faktory, jakože zakázal kečup a kvicu a tyhle ty kraviny. Tak Dané, když jsi tady použil típek, tak co si o tom myslíš? O kontem v Tottenhamu a spíš o té sestavě a tomu potenciálnímu vylepšení v lednu, co vůbec ten Tottenham má jako schopnost přivíst? No, to je ono, no. Co si myslím o Contem v Tottenhamu, to už jsme tady říkali milionkrát, podle mě Conte je zlatý pro Tottenham, dřív nebo později prostě to tam do těch hráčů nasype, to, co on chce hrát a bude to fungovat dost pravděpodobně. Mimochodem, a jestli někdo, všichni, co to viděli, ale zápasy Tottenhamu, tak to je strašný. To je horší než pod jako Nunem, podle mě. Oni 7 poločasů nevystřelili na bránu, až teď druhý poločas co dali 2 góly. No a ona to bude chvíli trvat, než jako se smíří s tím, že oni prostě hezký fotbal hrát nebudou, ale jako dříve nebo později si na to zvyknou a podle mě jako to bude fungovat, nebo aspoň to jako bude lepší, než to je teď. Mě teda trochu mrzí, že nehraje Tanganga místo Davisa nebo Dyera. Nevím, podle mě Tanganga je prostě jeden z hráčů, na kterém to prostě v té obraně může stát. Ještě s Romerem, který je teda tuším na hostování s obcí. Jo, povinnou, jsme se bavili. Povinnou nebo 50 mega tam je, myslím. Povinná obce. Jeden má povinnou a Golíny. Jeden z nich má povinnou a jeden ne, tak asi Golíny nemá povinnou, podle mě. Protože oba dva přišli z Atalanty, ne, mám pocit. Nebo určitě. Ne, odkud je Golíny teda? Já myslím, že z Atalanty dorazil. Ale myslím, že Romero má, my jsme se tady o tom jednou už bavili, nějakých 50 mega tam, ne? Protože jsem říkal, že oni mají sice 50. ten rozpočet, ale musí... A to je na leto až. Duším, ne? Asi jo, já nevím, kdy se to dá aktivovat, asi jo. No. A jakoby obrana trojice. Co se dá vylepšit? Daj Romero Davies je strašný. No. Romero Davies je strašný, podle mě taky, no. Podle mě jako místo Davies je ten Tanganga. A jinak jako co vylepšit? No asi jako Lukas není úplně silná stránka. Tam může hrát ten Brian Gilt, ten přišel taky někud ze Španělska, nebo... Jo, ten Chill. Chill, no. Brian Chill. Dal si 11. A nebo Lo Celso, no. A ještě Bergwijn tam je. Já nevím, no. Já ani jako netuším, jaký post, jako... No to je právě ono. Potřeba... To je to stejné, co jsi říkal s tím Trossardem, že vlastně on nevěděl, co v té 3-4 trojce, kam prostě bude, kde bude hrát, že? Protože to je takový hrozně specifický, jako no. Ne, já přemýšlím, jaký post jako posílit. Nebo jako prostě, když se na to koukneš, tak to se stavuje jako adekvátní na Tottenham. Stopéry, kámo. Stopéry, jednoznačně. Ale tam nikdo nechce, Conte ani Torres tam prostě nepůjdou. Ale oni jich mají hlavně málo, že jo?
Žravnáci hlavně... a už... Tam je Tanganga a ten Rodon. Velšan. No. A proč by tam nešel Pau Torres? Kámo, tak když je odmítneš už to jednou. Odmít. Ale on jich pozor, ještě pozor. Tam on jich, Sanchez tam ale pozor, on nevím. Jich odmítol v letě. No jasně. Teraz je tam Conte. Si... Teraz je tam Conte. A Conte je obrovské jméno. Ale pořád to stojí za hovno. Jako pořád je o to, že to nevím. Na rozdíl od Villarreal, no jako prostě já nevím. Za mě, nevím, za mě Conte je obrovské jméno, takže ty posily za něm budou chodit. A další věc je taká, že možno nemusí ani Conte a Tottenham lovit vo Španělsku, na to bacha. Športový dajitel je Paratici, Conte je Talian, talianská cesta, here we go. Já fakt ale... to vidím tak, že právě ty hráči tam budou za toho Tottenhamu chodit. Takže jméno, Blahovič. Řekněte jméno, nestejte se. No já v Itálii nevidím moc příležitostí něco koupit. Jako. Co koupit? Na stopera? Romagnoli, jo. Škriňara možná. Škriňara. Romagnoli mu končí kontrakt. Romagnoli ale nie je ve veľmi ideálnej forme. On podpíše asi Juventusu. A já jsem čet, že podepíše se slevou v AC. Villarreal je až 12, takže by si polepšil. Určitě no, ano, tak. A je to stále ale Conte. Ale jdou na výhru v Champions League, že jo? A je to stále Conte, vravím, Paratici, športový raditeľ, talianská stopa, here we go, no, počkej, Fikayo Tomori, toho... 40 miliónov a jedem. Je, no tak ten nejde. Tomori! Tomori ne, Tomori nepůjde. Nepůjde. Ale když jsme u toho, tak já jsem tady napsal koně Conte, že víme o něm dobře, že on má rád ty svoje hráče, ty takový ty klasický typy, co se mu hodí. Je podle vás možný, že si koupí někoho z Interu? Třeba Brozovič mu končí smlouva? Já si myslím, že ano. Kdyby přišel zadarmo Brozovič, což je podle mě dost slušná posila. Jako Højbjerg, Brozovič si Brozovič myslím, je, že Brozovič jako, podle mě starší Højbjerg právě. No, že jako oni dva to je docela nepříjemný řeznictví v záloze. Jako. No já si právě nevím, jestli... Já si Brozoviče ve vedle Højbjerga velmi dobře představit. Højbjerg by logicky nehrál tu šestku, ale možno by hrál takový toho víc běhavějšího možno hráče, že by trošku musel pozměnit ten styl, ale Brozo na lopte je famózny. A vám se nelíbí Skip? Já jsem, co to není o to, že se nám nelíbí, ale kto iný tam hrá ty zálohy? Kto iný je v zálohy? Je tam to Wings? A proč řešíte tohle, když prostě to tenhle tlačí bota úplně nikdy? No, že je zadarmo a je to Conteho, no, jakoby no, hráč. Ale my... Jo, no dobře, tak... Za mě Brozo, here we go, keď ho podpíšu, tak ten tým jde na úplně jinou úroveň. Vravím, a stopery jsou za mě jednoznačné. A ty bys jako Brozo šel do Tottenhamu jen kvůli Contemu, když má šanci teď dominovat Itálii prostě. Nevím. Já nevím, lebo je to možná všechno vidím moc pesimisticky. A z toho Tottenhamu mám akorát prdel, ale... Mně přijde, že ty hráči jako v té Itálii ty smlouvy moc neprodlužujou. Teď tam každou chvíli někdo jde do jiného týmu, mi přijde zadarmo. Jako. A úplně jiné prachy budeme v Tottenhamu, jako budeme mít jako má teraz v Interi. Jako, na to sadím si, boty. Romagnoli mu nabídli 3 mega v AC a je kapitán. Barella má plat 5 miliónov nový kontrakt. No. Barella, jeden z najlepších záložníkov na svete, má myslím plat 5 alebo 6. Willian mal 10, chlapi v Arsenale. No. Veď Barellu by tak preplatili v anglické Premier League, že Brozo dostane úplne na pohodu 10 a bude sa vysmívať Barellovi. Za mňa Brozo Za mňa Brozo do Spurs je akože fantastický nákup a ja nevidím ani dôvod, prečo by tam Brozo fakt nemal chcieť ísť. Bude pod vynikajúcim manažérom, vo veľmi dobrom týme, ktorý síce aktuálne nemá nejakú ideálnu formu, ale vo veľmi dobrom týme, pozná manažéra, Premier League nikdy nehral, za mňa Brozo do Spurs proste dáva zmysel z každej strany. Možno Brozo si bude môcť vyberať a možno bude mať lepšie ponuky. Tak vtedy možno poviem, že nie, ale vravím, Paratici Talian, Conte Talian. No tak to už potom je na zváženie. Ale na druhú stranu v Bayerne máš Gorecku, máš Kimicha, máš tam Sabicera. Sabicer nemá ideálnu formu, ale je tam stále Gorecka Kimich. Hej, a to už si povieš, ty vole, tak tam asi prvá voľba možno... No tam asi moc nehraješ, ale prídeš do Tottenhamu a hráš proste prvé husle. A možno ešte budeš v Lige majstrov. No, máme ďalšieho hráča. No, taký zadarmo. A tiež A ja som... Mimochodem, dneska ráno nebo včera večer jsem čet, že prej Sanchez je domluvený s ACčkem na přestup. A nevím teda, jak moc to byl. David, no, Renato. A vlastně tam je Sanchez. Chtěl se tát Alexis. Ale,
No a to by mohlo napovídat, že Kessi půjde někam pryč, ale to se zase říkalo, že ho chce United, že jo, a tak, tak to se asi jako nevybere. Kam, Kessi bude strašně horkej. No bude, no. Ty vole, ten bude mít... Ten ale zase on kopírat penalty a v United je Ronaldo a Bruno, že to je blbý. A tam nepůjde určitě. No ale no, a na druhou stranu, koho si myslíte, že se může zbavit? Conte. Mám tam takový jména jako Dombele třeba, který nechce... Ještě prosím, než přijdeme k tomuhle. Já chci teda slyšet jedno italský jméno na stopera od Velka. Z italské ligy. Já jsem povedal z italianské ligy, Tomori. No já Škriňar bych viděl, no. A Škriňar, druhé. A vy si reálně myslíte, že je to reálný? No nemyslím si to. Já si to nemyslím teda, jenom říkám to jméno. Že Tomori nebo Škriňar by reálně šli do Tottenhamu momentálně? Já si myslím, že jo. To nevím, ale jako v Škriňar by stál 80 mega, že třeba. No i kdyby tak, jako Škriňar by, jako já bych po Škriňarovi šel hned, ale podle mě, jako... Prostě jako, podle mě tam nepůjdu, jeho ale... jeho hlavě, ale to, já nevím, co bys musel nakecat. Ale čo musíš nakecat? A na druhou stranu, jako prostě zamáváš... A ty odešel z Interu do Tottenhamu. Ale víš, ten Tottenham moc, jakože, moc podceňuje je ten Tottenham, kámo. Asi jo, asi kam, asi, nevím, a mě to tenhle nic neudělal, jako mě to tenhle... No je to tady. Pardon. minimálně jedno za podcast se mi to... Tenhle nás tady extrémně rozváční, no tak to je nemůžu. No právě, kam, nevím. Tenhle má Gerard, ty vole, to je dneska... Ne, mě jako, já nevím, no, jako já se jakinu představit, že takhle top hráč půjde prostě do Tottenhamu, když se furt špekuluje, že Real ho chce, ty ve Barcelona. Tak na druhou stranu, len uvedím příklad, Romero byl v minulé sezóně nejlepším stoperom talianské ligy. No jasně, no. Jednoznačně. A šel do Spurs. Ale víš co, to je zas, tam už máš v tom takový to, že to není furt takový jméno, víš co. Jakože, a já vím, prostě furt ako ten fotbal na to hraje, si myslím. To jméno trošku možno Tottenham ztratil, to jsou fakty. Ale je tam Conte, chlapi. A šel z Atalanty. To je jedno, ale byl nejlepší stoper ligy. Nejlepší stoper talianské ligy minulý rok. A stejně šel do Spurs. Ale nevím, ale úplně to tak pade na pade, ale je prostě pravda, že jdeš z Atalanty, víš, to je to prostě, nejseš v nějakým top klubu. Není to Inter AC, já nevím. Jako Inter AC to možno nie je, ale vám ďalšia vec sú potom ty finančné podmínky. Jako, no, to bych spíš věřil, že půjdou ty hráči z toho Interu, že jo, když se furt spekuluje, jakoby na tou situaci, oni furt tam, jo, se furt nevyřešilo. Prodej, no. Ja neverím, že nejaký hráč z nejakého talianského veľkoklubu nepôjde zimu, teraz v zime alebo v lete do Interu. Ja sa fakt vsadím v boty, že nejaký hráč z toho veľkoklubu proste sadím, odíde. Ja sa sadím, koniec s tebou. No, na druhou stranu taky bude nakupovať Juventus, že jo. Takže počkej, idem udělat sázku, Volko. Ja sa s tebou sadím, že stop 6... No počkej, tak musíte se sadit o to, že... Dante říká, se že nepřestoupí. Že z týmu Neapol, oba Milány a Juventus nikdo do Spurs nepůjde, se vsadím. Dobré. Sadíš se? Jo, jasné, tak právě, že z týchto týmů... Brozo a Kessi nepočítám. Ne, počkej, tak se vsaďte, že žádný hráč z italské ligy nebude. Kámo, tak vole... Tak se Sassuolo a možná někoho koupit, co já vím. No jako z těch ale top týmů. Ale proč tam Lazio a AS Rím? Oni jsou těž top. Z těch top týmů. Ne, a Lazio a AS Rím už je ten level, kde chápu, že by někdo šel do Spurs. Ale Milány, Neapol a Juve ne prostě. A ty jsi tady říkal dvě jména z AC z Interu, takže tam je ten rozpor, chápeš? Takže Neapol, AC, Inter, Juve, říkám. Okay. O letenku z Prahy do Košic. Nebo ne, o to, že kdo prohraje, tak bude mít na premiérní podcastu dres druhého Manchesteru. Kámo, já jsem s Prážou jsem se vsadil jednou, že jestli United vyhrajou titul, kámo, tak se dám na všechny sociální sítě na profilovku Maguirea. Ne, já s tím dresem souhlasím, mi ho budem muset poslat, lebo já si nebudem kupovat dres Manchesteru City. Já ti ho koupím klidně. Dobré. Nemusíš mi ho kupovat, ale stačí, když mi ho pošleš.
Vemeš si bledě modrou igelitku, jak v Africe, napíšeš si tam KDB 17. Kamá, nevím, jestli si na sebe můžu vzít Dress United. Já do toho idem, kámo. A fotku na profil, kámo. V tom drese. Here we go. No. Jo? Jo, prečo nie je to osté, kámo? Môžeš ale napísať, že si prehľadal sásku. Ja som nemohol ani prevzít dres Arsenal, čo som kúpal kámošovi, tak som to musel poslať nekoho iného, na to nemusel všetko. Ja som za, kámo. Proste fotka na profil v drese druhého United. A môže to tam napísať, že si proste stávka, no, prehral si im, vylepíš tam proste, jo, here we go do toho. Okay. Musíme rozhodniť, musíme ešte rozmyslieť, koho prodá to ten. Deal, jedem. Ok, takže deal. Milan in Neapol, Juve, jo, máme. Jo. Ok, do konce good roku. A no free agents. Tak na druhou stranu teda, koho si myslíte, že by mohl prodat? Mě napadl třeba, jsem říkal, Dombele, který teda o něm se ví, že nechce moc makat, což u Conteho nevím, jak chce teda dělat. A pak mě napadá třeba Lo Celso, který je jakoby spíš desítka, ale za dvě sezóny má dvě asistence a dva góly, což je samozřejmě bída. Moc si nedou představit, jako Conte nepoužívá takovýhle hráče a do zálohy to není typologicky jeho hráč. Stejně tak polně Bergwijn jako. Wings, teď jsem čet, že je extrémně spokojený, ale absolutně nevidím jeho budoucnost jako v tom týmu. Mm-hmm. Je teda Angličan, jejich odchovanec. Chápu, že se to asi těžko prodává, ale teda doufám, že jejich odchovanec, myslím, že jo. Tak z koho si myslíte, že ako môžu prodať? Ja by som sa chcel ešte vyjadriť tým menám, ktoré si povedal, Dombele. Tam som čítal vyjadrenie Conteho, ktorý tvrdil, že Dombele si musí uvedomiť, že má byť tímovým hráčom. Takže jeho by som ešte neodpisoval, pretože Conte je dosť silná osobnosť a keď prinúti Dombeleho makať, tak urobí z neho hrozné hovado. Tam to bude otázka, že či to bude chcieť Dombele. Přesne tohle řekl o Vilianovi a ten pak ho na fotce zahradil trofejma. Tak tam už je to ztracený podľa mňa. No je to dosť možné, ale vždycky nevieme, ako ten Dombele zareaguje. Čo týka Lo Celsa, tak ja si vždycky myslím, že ten Lukas môže vypadnúť zo základu, že to proste prehodí na 3-4-1-2, ako zvykol hrávať v Interi, a že ten Lo Celso by tam mohol dostať priestor na pozícii toho hráča. Lo Celso hral aj osmičku, takže aj na toho behavého možno dostane priestor. Lo Celso by som ešte neodpisoval, skôr či sa borec chytí a či je tam tá kvalita, ale zase on work rate celkom má, takže ja to s Lo Celsom nevidím až tak zle. Berchwein, za mňa jediná šanca Berchweina bude na pravom wingbackovi. On dokázal pod Mourinhom, že on hral práve krídlo, ale to bolo dosť defenzívne práve krídlo, že on aj tak bránil vlastne v tom 4-4-2 po tom bloku a Son, Kane ostávali hore. Takže ja Berchweina vidím na tom pravom wingbackovi ako jedinú jeho možnosť chytiť sa v týme. Ale je tam asi Emerson prvá voľba, tak uvidíme. Ale ja práve do Herty mu verím menej. Do Herty musí. Ja práve verím do Herty mu menej a Berchweinovi viacej. No ale oni nemají druhýho levýho beka, ne? Když Davies teď hraje. Seseňona. Jo, toho mladýho vlastně. A ten úplně, ty vole, je zapomněný. Se úplně ztratil. No. Chudák střídla, musel jít hrát wingbacka, ty vole. A... No ale právě ty wingbacki by tomu Berchweinovi a Seseňonovi mohli sadnout pod tým kontem. Asi jo. Už ako sa chytia šance, neviem, ale Seseňon už hral wingbacka a Berchwein vyslovene nehral na papíri wingbacka, ale bol ním. Takže to sú vlastne dvaja hráči, ktorí by tam mohli ísť a sú to bývalí krídelníci, takže možno by tam tomu Contemu vedeli ponúknuť niečo viac dopredu ako práve Emerson a Reggie, ktorí sa ale javia ako prvé možnosti zatiaľ, ale viem si to predstaviť, že keď dokázal hrať Perišič wingbacka, tak prečo by sme dokázal hrať Berchwein? To je pravda, no. Takže... A posiela místo Lukasa dopředu? Za mňa nutnosť. No ako do jo. Jméno nejaké. Fú. No tým som vôbec nepremýšľal. No práve. No, ty vole. Protože jako ono taky Lukasu už je 28 nebo kolik, nebo už. To není už, ale... Tam to nemusí být, tam to nemusí být krydělník, tam to může být aj záložník, vravím, do 3-4-1-2. No. Hlavně on má, že jo, 6 zápasů je neviditelný a pak dá hat-trick. No právě, ale on ten jeden zápas hraje nejlíp na světě. Že? Mm-hmm. No to, jo, ale to jako, to ti to na málo, to nestačí. No to je... Ale co je prostě nějaký ofenzivní hráč, který by měl zájem do Tottenhamu klidně za 70-60 mega?
a prostě je, je jako... Ja typologicky Ojar... neviem, aký je to hráč, ale mňa to nenapadne typologicky hneď nejaká desiatka lomka pravý krídelník. Nemám ho nasledovaného, čísle má brutálne a to je Pedro González z portugalskej ligy. Mm-hmm. Jo, taký. Ale neviem, aký jeho work rate, či by sa sedel kontému, ja v Sporting nesledujem, ale čísla má brutálne, je to desiatka, vyhrák aj pravé krídlo, meno ti poviem, jako, ale ako zapadá kontému, neviem. Mne by sa ešte líbil Dani Olmo, možná, tyjo, ale z Lipskáky asi. Ten je moc on je moc krátce, tam. Ani rok tam není, to neviem. To je, ne, už. Asi rok, podle mě právě v Soboslaj, letě... Soboslaj tam není rok, podle mě. Či? Jo. Jo, Olmo tam je dva roky, Soboslaj bude teraz jeden. Půl. Jo, a Soboslaj bude jaký hod zboží, to je dobrý. No nic, to je jedno. Jo, oni tam mají strašně přetlak na tom ofenzivním. Nkuku, ještě, že ten Sabitzer odešel. No a ty, a co? Ten asi nepojde do Tottenhamu. Nkuku? Sabi? Taky zajímavý hráč, ale... Určitě ano. Nebo... Ne, Nkuku. Nkuku? No. Jako na to, jak je Lipsko teď v hovnech, tak by to dávalo smysl pro něj. Jako zase z Lipska do Tottenhamu, to mi dává větší smysl než z Interu. No, dičo, jako fakt no, asi. Jako mě o dost. Ale zase Lipsko tak, no, jako, taky má šanci, no nemá asi spíš šanci, ale to druhé místo si nějak kopávají, no, i když letos to je velmi docela slabý. Len k tomu Nkunku nezabúdajme, že Koman nechce stále predĺžiť v Bayerne, asi aj nepredĺží, pretože chce nezmyselný plat a logická voľba pre Bayern môže byť napríklad Nkunku na krídlo. Mm. A tam už spúš asi nedokážu. Za 15. Čo je presne, za 15 a je to deal done, takže nezabúdajme na tieto rôzne scenáre. A inak ešte tomu kontemu by som chcel, že... tak ja sa vždycky máš to tých poznámkach, ale ja sa tak vždycky tak zamýšľam, že za mňa Conte je brutálne veľké meno na aktuálny Tottenham. Že to je proste, Conte je trofejami aj všetkým jeden z top 5, možno to aj preženie, manažerov na svete. Ide do nejakého 6. 7. týmu Premier League, ktorý nevyhral Premier League XY, vlastne Premier League ešte nikdy a najvyššiu súťaž neviem v ktorom roku naposledy. A že čo vlastne, že aké on má ciele, že čo bude pre neho akože úspech v tomto Tottenhame. Pretože Conte nie je manažer, ako máš ty napísané, že to nie je manažer, ktorý by chcel vyhrávať Európsku ligu. No práve, no, že... To je manažer, ktorý chce trofeje, on chce vyhrať titul. A keď toto... Vem si, s jakýma týmom nezvládnul väčší úspech v Lize mistrů, že jo? Tak no v Lige majstrů jako... áno, ale zase za v Lige... Za mě on je jako nejlepší podle mě ligový trenér, jeden z kromě Guardioli teda, ale to on umí tu ligu, no. Ale no, právě ale... proto, že co budou kupovat v lednu, když on podle mě daleko lepší Tottenham bude mít příští rok, že? Mm-hmm. Jo, jakože on je schopný prostě, tam je jako na druhou stranu pro klub jako Tottenham je podle mě na hovno, že vznikla nějaká konferenční liga, protože oni budou do nějakého 8. 7. místa a z té Anglie jde půlka tabulky hrát nějakou soutěž a oni podle mě jako i bych řekl, že Tottenham by radši nic nehrál, než hrál tu konferenční ligu, protože z toho stejně jakoby nic nemají, že, ve finále. Ale vždy tam bude hrát nějaké Bčko podle mě iba. Jako může, no, ale vidíš. I Berchleinovia, Sesenenovia. Ale musíš tam letět, víš co, pak tam dáš Kejna, aby se rozstřílel, tam sice hat-trick, pak vylize. Prostě je k ničemu, jako jo, asi to chceš hrát, no, ale... Ale myslím, že z pohledu Conteho nevím, že čo vlastně má být tým úspechom jeho, že ale on, si tam pamatuju, on tam má krátký kontakt, ale... Ale já si pamatuju, že Conte, když byl v Chelsea, tak Carabao a FA Cup, jako pro něj fakt byli odpad. To FA Cup až třeba od čtvrtfinále začali hrát lepší týmy, ale Carabao, to bylo od začátku, hráli junioři normálně. Fakt jako tvrdě, prostě ho to vůbec nezajímalo. A dokonce, jestli se nepletu, tak jednou někde řekl, v rozhovoru se optali na tu sestavu a on fakt řekl, že vůbec nechápe význam téhle soutěže, že jde FA Cup a vůbec neví, proč by měl hrát ligový turnaj, že tam nebude jakoby úplně obtěžovat ten svůj A tým tímhletím pohárem. Jako jo. Takže nevím. Podle mě proto si myslím, že jeho ta konferenční liga, jako kdyby jí měl hrát znova, tak prostě to není jako jeho jako prostě to, co chce. Ale prostě ani jméno jako Conte nemá čo robiť v konferenční lige. Asi. Ani v evropské. Toto je za mě fakt taký ten největší otázník, že čo vlastně my budeme považovat po tom roku a pol
u Conteho za úspech v tomto turnaje. Čo on považuje, čo on bude považovať za úspech. Pretože to je človek, ktorý kde prišiel, vyhral titul. Mm-hmm. Aktuálne to Tottenham na titul nemá. Do 12 mesiacov měl titul, no, v tom klubu. No, ďalší rok, akože, OK, nejaké nákupy sa asi urobia. Ja verím Contemu, že proste, ak mu Wegener dá tie prachy a privedie mu tých hráčov, tak on ten Tottenham posunie ďaleko. Ale ja ani na rok ich nevidím ako tým, ktorý by vyhrával titul. Já si říkám, že možná ten Tottenham chce prostě, aby se z nich stal tým, do kterého půjdou hráči, jako top hráči z jiných top týmů. To je to, o čem jsme se bavili minule, že? Protože jako OK, šel Emerson z Barcelony, Reguilón z Realu, ale to byli všechno hráči jakoby na vedlejší kolej. Že? Jo? A marně si vzpomínám, kdy nějaký z top týmu někdo šel do Tottenhamu. Podle mě jako tam je Højbjerg, Southampton, Romero, Atalanta, Son přišel z Leverkusenu. Tak hvězdy právě, nechodil, jo. To Spurs. Lukas teda přišel asi z PSG, nebo něco takového, že jo, ale není to jako hvězda, jo, takže podle mě, když se Contemu povede přivíst třeba fakt, řekněme toho Škriňara, což by asi nás překvapilo ve finále, tak budou podle mě s tím spokojení, že si řeknou OK, tak máme top trenéra a jsme schopni přivádět top hráče, tak mu dáme šanci a on prostě nám přinese konečně nějakou tu trofej, že? Za mě, za toho Lukase, já jsem teď tady zkoumal veškerý potenciální hráče, který by ho mohli nahradit. Mám teda dvě jména, jednou jsem řekl Oyarzabal, kolik, 24, 25? To je dobrý hráč, co mi líbí v té repre hře. Ten už má být dva roky někde jinde dávno, podle mě. On kdyby nebyl... Nedávno jsme se s Volkem bavili, ne? Jestli si myslíme, že skončí v nějakém top klubu. Velko říkal, že to tam bude, že bude legenda, ne? Si říkal, že bude legenda, no, Sociedu. Oni ty Baskové to mají trošku jinak hození, no. To je hustý, ty. No, a druhý jméno je Tonda Baráků. Ty, ne? Jako... 6+1, Serie A. Jako hraje dobře, no, ale tyjo je... Jako nevím. Je to půl sezony, no, jako... Ale jako pořád vystal třeba 15, že jo? Nemyslím si, že to je hráč, který chce jako Conte koupit. No. Tak on maká. Já vím, no. Nebo, ale podle mě jako neví, že existuje. No, to je ale já celkově nerad hodnotím ty český hráče, kam. Já prostě vždycky tyhle, hrozně nechci, aby někdy třeba Chelsea kupoval český hráče. Já zase na to nerad dívám. Tyhle. Že mě buď přijde, že je buď zbytečně hypuju, nebo právě podceňuju, že prostě mě Barák vůbec nenapadl, on hraje jako dobře v té Veroně. No. A zase třeba Šikovi bych řekl, že by klidně mohl hrát za Leicester, on by tam třeba hrál hovnu. Že? No, já jsem čet, fanoušci City chtějí Šika do City. Já nevím, no, tak asi on. A za mě. Jako já jsem chtěl říct na dvojku, ale to pověděl jsem, že City nemají ani jedničku do útoku. No. Ty právě. Takže, to je halus. No nic, hele, a když jsme u toho Tottenhamu, tak tady jsme měli další... Otázku, kterou spojíme, je trápící se Kane, který sice dává góly proti San Marínu, proti konferenční lize, ale celkově má Tottenham Premier League 12 zápasů, 11 gólů a jestli je Conte jako schopnej ho nějak zvednout, protože já si úplně si nemyslím, že ta formace, kterou bude Tottenham hrát, je to vhodný přímo pro Kane. Co myslíte? Velko, chci začít? Můžeš ty. Já popremýšlám. OK, nevím, no, tak jako Kane byl nevýrazný už za Nuna. Ale to neznamená, že tohle ještě nemůže být, no jako horší už to by asi nemůže, ale jestli se to nějak zlepší, Bůh ví, no, jako asi, on je pravda, že to nikdy nehrál, v anglický repre hrajou sice na wingbacky, nebo teď v Euro teda nehráli, ale předtím jako jo, a tam mu to šlo. Nevím, jestli je to tím, jako, že tam asi na to měli lepší hráče, a tady je to prostě tlačený na sílu tím Contem, ale je, opravdu jako se netroufám říct upřímně. Tak my jako jsme tady... To je něco, co se podle mě nedá moc jako předpovědět, protože je to jako... unprecedentní. Prostě. Je to, ale víš co, je to Kane, který dává prostě 30 gólů za sezonu, jako my jsme si tady říkali, tady jeden podcast předtím, že 100% až bude další podcast, tak už bude mít třeba 7 gólů, že jo? A nemá. No hovno.
To je jako pro mě je to fakt jedna z největších záhad sezóny, protože kdybych si měl vsadit na hráče, no, který bude diskrávat góly, tak Kane podle mě patřil úplně do stejného žebříčka jako Leva. No. Prostě to je hráč, který nikdy nepřestane dávat góly. Prostě. A já právě říkám to stejně, protože říkám, že se netroufnu říct, protože fakt jako nevím, co za tím stojí. A jako netroufnu si říct, že to je tou sestavou prostě a že to je kontem. Já si to jako, nechci říct, že si to nemyslím, je to jako jedna z možností, ale jako, že bych si tím byl nějak 100% jistý, že hej, prostě Conte přišel do Tottenhamu, tak Kane je v prdeli, tak to zase taky nechápeš. Hmm. A stále to si jen dva zápasy, jak se nemýlím, či tři. No jasně, no. Jako to, že nemá Kane formu, či není vina jako Conteho, že jo, ale spíš... Ale popravdě, komu byste verili více, že Kane nakopne jako Contemu? No tak potom, co udělal Conte s Lukakem... Mourkovi jsem věřil. Ako? Jsem viděl... Mourinho, ne? Když tam byl Mourinho, tak já jsem viděl to, ten seriál na Amazonu. Tak Mourinho z něho zvolil dobrého hráče. No a ten talk, co tam s ním dělal, to bylo hodně hustý. No. On celou mě zavolal do kanclu, že hej, se mnou, já s tebe udělám prostě nejlepší hrota na světě, že jo? Mm-hmm. Čo vlastně jedného času možno aj bol? Byl, jak měli tu půl sezónu s tím Sonem. No jako loni to bylo šílený, když to měl snad no, ta první 15 za půl sezónu. Šílený. No, to bylo nechutný, no. Ty vole, to je nesmysl. Ale Conte je druhý hráč takýto, který, jako už povedal aj Ľubo, že prostě Lukaku, který se trápil v United, prostě zrobil hvězdu. Takže já akože Kaneovi verím, ale za na druhej strane vždycky treba mať v hlave, že už bolo tu veľa hviezd, ktoré žiarili, potom prišla nejaká kríza a už sa z toho nevyhrabali. Neverím, že to bude Kane, ale akože stať sa to môže vždycky. To človek nikdy nevie predpovedať. A... To zase nemyslím. Myslíš, že nie? Tak napríklad máme tu... Neviem, jestli sa ako vráti do tý formy, co měl, ale nemyslím, akože... třeba 10 gólů aspoň dále za tu sezónu. Tak to by bylo jako průser, keby nedal, tak já s tím rátám. No právě, já si jako nemyslím, že to bude takový průser, jako dřív, jak říkám, podle mě to chce čas, podle mě i v té Chelsea to takhle bylo, ne? Lubo, ty mi můžeš dát za pravdu, že jako to hned nesedlo s tím kontem. Že to no jako prostě... kámo, nevím, tam hned z začátku jako se vyhráli 15 zápasů v řadě, že jo? Jo? Mám pocit. On vyhrál titul první rok, kámo. Ne úplně hned, ale od listopadu do ledna vyhráli 15 zápasů v řadě, mám pocit. Lebo on tam prebol na troch stoperů. Tohle je druhý zápas, já myslím, jako by v řádech jo, měsíců. Jo, no jasně, tak to asi bude, jako tam je, prostě já třeba věřím, že Conte měl do konce roku... přípravu, že jo. On vždycky říkal, že to, proto to vlastně bylo, to i psal i že o Fabricio, že nad tím přemýšlí, protože nemá přípravu a on vždycky říkal Conte, že nechce trénovat v lednu, protože asi to nějakou dobu trvá, což mě je pochopitelný. No. Ale... Já si myslím, že do konce roku jako se chytne. Jenomže víš co, a zase Conte měl v Chelsea prostě Fabregase, ty vole, Kostu v nejlepší formě, jako... což měl i Kejna vlastně, no, takže ono to je stejný. Uvidíme. No. Fajno, Lukaku je to. Hodina 55, máme ještě 4 témata. No, ale Lukaku bych ani neprobíral, to není sice něco říct. Ten Afkon je důležitý. Právě, no. Víme teda ještě před tím Afkonem, můžeme rychle prolítnout, že vlastně Premier League probíhá ne letos tak show útočníků, ale poměrně velká show obránců. A to trojlístku Reece James, Joao Cancelo a Trent Alexander-Arnold, který ať už svýma výkonama nebo číslama si teda podmaňujou ligu a ligu mistrů. Reece James vlastně má 4+4, v sezóně má 5+5, Cancelo má 0+3 v lize, ale každý, kdo se dívá na City, tak prostě vidí, že vlastně frér převzal roli KDBho a co vymýšlí jako za tam z toho střebu je nesmysl. Ale on je tak strašně konzistentní, prostě. Právě. To je co zápas... To prostě hráč zápasu pomalu. Lize mistrů má 2+3 a Trent se vrátil do staré formy a má 1+6 v lize. V lize mistrů má 1+1. A jsou to prostě hráči, kteří když jsou u míče, tak to vždycky smrdí a fakt jsou, přesně jak říkal Dan, prostě konzistentní. Včera James proti Juventusu zase masterclass. Jeden gól, mohl jich dát víc. Udělal vlastně čtvrtý gól. To samý Cancelo, to samý Arnold, tak co tomu říkáte? Je to takový až zajímavý, že vlastně v jedný, že se nesoupeří, když to je Vardy, Kane, prostě Salah, tak je to každý.
Je jasný, ale podle mě... kdy se stalo, že spolu takhle soupeřejí tři prostě pravý, že alo, teda Cancelo je spíš asi levý back teď, ale je to jako funny, no. Je to funny a já to vidím moc rád. Mně se strašně líbí, jako když už se něco děje odzadu, že jako netrvá, než to projde tou fází ve středu hřiště a naopak se toho ujmou tyhle hráči na kraj. Už jo, je to nádherný, prostě to je, co on vymýšlí. Já teda nemám nasledovaný ty dva ostatní, vím, že Trent prostě navázal na to, vím, že loni neměl úplně svoji sezonu, ale na tu svoji první sezonu, kdy vylít, kdy měl asistenci hodně a že jako jede. Věděl jsem o Jamesovi, že je ve formě, ale že má 4+4 v lize, jsem netušil teda upřímně. Ale vidím to rád, no. Já jsem chtěl něco říct, strašně důležitýho, a úplně jsem to zapomněl, tak zatím se k tomu vyjádřete, já si vzpomenu třeba. K tým pravým backom, alebo všeobecně k backom, Cancelo, James, Trent, já sám nevím, kterou by som chcel do týmu, popravde, akože vůbec. Výborná forma a fakt neviem ani, že ktorého by som označil za nejakého najlepšieho beka aktuálne Premier League. Určite by to bolo z tejto trojice, ale jedno meno povedať, trošku by som si to možno uľahčil, že Cancela by som hodil naľavo, ale všeobecne, ak by som mal vybrať najlepšieho beka, či už ľavého alebo pravého, tak opäť by to skončilo aj tak iba pri tejto trojici, čiže tým pádom Cancelo jasný naľavo a napravo niekto z dvojice James Trent, ale celkovo to hodnotiť. Ja sa strašne rád pozerám na Cancela, popravde. Pretože to je stredný záložník skoro. To je niečo neuveriteľné, že on Iger Ostedu dá tam takéto pasy, ako sme videli v tom poslednom zápase City, že to ti akože rozum zastavuje, že by tam Šajtli dalo taký pas, akože krajný back, akože v prdeli úplne. Ale potom nemá problém urobiť overlap, normálne klasický krajný back ľavý. A nemá problém brániť, takže akože mne sa Cancelo páči práve tým, že aký je atypický, že hrá to cez nohu, ale chodí do toho stredu a dáva tam akože kolmice normálne, že to je KDB v prime skoro, takže to je fakt akože neuveriteľné. A jenom si poďme pripomenúť, že Juventus ho vymienil za Danila z doplatky. Jo, no. To a Danilo ale jede bomby v Juventusu, celkem no, pozor. Obrovský, ty vole, to je něco neuveriteľné, to je plne nejhorší přestup života, ty vole, tohle. Ještě když máš Juventusu Ronaldo a střelíš mu prostě Portugalce pryč. To je úplně insane jako rozhodně. A tak s Danilom, no, Danilom hrál si... v Reále Madrid, no. Kámo, nikdy to... No, už jsem si vzpomněl, co jsem chtěl říct. Jo, jako form je hezký, ale podle mě James ani Trent pořád nestačí na Trippiera na pravém backu v repre. No jasně. Southgate prostě jede se. Ale tak to máš stejný jako, že Tomori s Čalobahem nepojedou místo Minxe a Coadyho, nebo Coadyho, jak se to a tak, no. Takže... Každý manažer má svoje koně, čo si budeme rozprávat. To by spíš jel Tarkovsky, než Tomori. No. Nebo možná ten, vole. Jones, Lester. Len k tomu Tomorimu, že to je prostě najlepší stoper italianské ligy suverénně. Takže brutál. Potom Southgate prodloužil o 3 roky, takže nebude v United. Jej. Škoda. velmi by se mi tam líbilo. Zažral bych si Southgate on the wheel. Jo, no. Jo, však Southgate on the wheel, interim manager, prečo nie? Aspoň by hrál Lingarda. Já si dokonce sezóny si dám pauzu v repre, tady vemu United a pak se vrátím na World Cup. No jasné, to by dávalo zmysel. Here we go, pojďme do toho. No, akože mě by Southgate jako interim nevadil vůbec, nevím, hrál by Lingard aspoň. No jasně, no. To je ono. OK, fajn. Pojďme na ten AFCON, to je takový hodně důležitý. Všichni víme, o co se jedná, mistrovství světa Afriky, afrických národňáků. Některý týmy to postihne míň, některý víc, tak jsem tady vypsal ty nejzajímavější, takže Liverpool přijde o Salaha s Manem, což je poměrně nepříjemnost asi enormní. Chelsea přijde o Mendyho, Ziyech nepojede na 99%. Get my comeback! Ziyech nepojede na 99%, protože se hádá s trenérem. City přijdou o Mahríze, West Ham Benrahmu, což taky není úplně asi fajn, protože Vlašič mě nějak zatím nepřesvědčil. United tam je Bají Diallo, to asi se dá mávnout rukou, i když nikdo neví teda, jak se vrátí Varane,
a Arsenal o Partyho z Gany a další jsem už nevypisoval, protože mi to nepřišlo tak důležitý. Vlastně Leicester přijde asi o Vondidyho, ten je z Nigérie, mám pocit. Sumaré je taky z nějakého Senegalu, nevím, takovýho, což asi je taky dobrý zmínit. Bissouma je taky něco. No, takže... Nějaké... Bali, no. A Marty vlastně odjede. Ne, Mali. Z Mali, ok. A Marty je taky někde tam, takže odlítne. Nicméně největší problém asi pro Liverpool, který svůj zápas proti Chelsea odehraje bez Salaha a Maného, což může být klidně jeden z rozhodujících zápasů o titul. Na druhou stranu Chelsea nebude mít Mendyho, o kterým je jasný, že zachránil několik bodů. Tak jak na to nahlížíte? Asi stejně ten Liverpool prostě přijde o své dva nejlepší hráče, že? Tak nielen o svojich najlepších hráčov, ale aj o najlepších strelcov aktuálneho ročníka Premier League zatiaľ. Mm-hmm. A to ťa proste musí nejako poznačiť. To proste nejde. Bude hrať Žota, bude hrať Firmino. Žota v dobrá forma, Firmino sa tiež trošku spamätal, ale stále keď tam ten jeden bude chýbať. A reálne Salah, bavíme sa o tom, že je jeden z top troch hráčov aktuálne na svete. A to proste ťa musí postihnúť. A práve preto... si myslím, že ten Liverpool proste bude strácať body. A veľmi ma prekvapilo, keby to poťahal Minamino s Origim. A že by tam Milner. Liverpool nestrácal, alebo Milner na pravom krídle. Veľmi ma to prekvapilo, keby tam Liverpool nestratil. A práve toto vidím ako obrovský škrt cez rozpočet v boji Liverpoolu o titul. A vlastne sa im zranil Elio, což je taky docela nepříjemný. Jo. Co nějaký nákupy v lednu? Reálný? Postování třeba? Jako reálně, když ti Salah chybí na dva měsíce, tak jako... Musí. Asi bys chtěl, no. A co? Co by se dal? Na mě napadl třeba Rafinha z Leeds, ale ten asi nebude chtít jít jako dočasný, ten bude stát taky asi 50 mega, jo. Spíš Leeds nebude chtít jako ho pustit uprostřed. Já bych si Rafinha v Liverpoole věl brutál představit s tím jeho herným štýlem. Rafinha je dokonalý pro Liverpool. No právě, to je úplně dokonalý. Akurát je to január, prestupy se robí těžší, o tom víme, nemusíme o tom rozprávat. A další věc je o tom, že aj z pohledu toho Rafinha, jakože přijdeš do Liverpoolu, OK, ten je na Afkoně a potom se vrátíš a len se budeš modlit, aby Salah išel hrát útok a nehrál stále právě krídlo, protože Rafinha sa z pravého krídla cez Salaha nemá šancu dostať. Ale zase máš, víš co, Salah chce půl mega na smlouvě. Myslím si, že Rafinha, kdyby si udržel jako formu minimálně z loňské sezóny, tak já bych se dokázal představit místo toho Maného. Jako. Ale počkáš si do leta, či ten hráč odjde alebo neodjde. Jasně, no. Nepojdeš tam v januári. Čiže za mě nějaká posila, jakože v januári velmi. Ale na druhou stranu, pokud chce zůstat v Anglii Rafinha, tak si stejně myslím, že Liverpool je pro něj nejvíc reálnej. Za prvý, protože tam mají docela dost Brazilců. Mm-hmm. A také se jim daří, jako v United to je zavřený, tam ty křídla mají, to je jasný. V City je úplně to stejný. Možná místo Sterlinga. Jako Chelsea, já jsem ho chtěl hrozně, aby ho koupili. Třeba místo Ziyecha, úplně ideální hráč, ale to jdeš taky na lávku, že jo? A kam půjdeš jinam zlít, když chceš zůstat v Anglii, prostě ty a je vidět, že mu... City vůbec. City, viď, to taky myslím, že ne, Arsenal jako... Ani Ferran nehraje. Právě, no. V Arsenalu máš zase prostě ty mladý, jako... Furt si myslím, že Liverpool pro něj je jako nejlepší destinace z těch top týmů v Anglii. Jako může jít třeba do Leicesteru, OK, ale jako... Víš, tam zase úplně až takový rozdíl nevidím, samozřejmě Leicester bude hrát si Evropu, Leeds pochybuju. Ale nevím, no. Jako mně by to přišlo docela rozumný, jako od něj. Otázka je Liverpool a právě jejich finanční politika, no, jasně, všechno s tím spojené, takže já nečekám, že budu nějaké brát dočasné řešení, iba kvůli Afkonu. Fakt tomu neverím. Ještě možno to zranění Eliota, alebo něco také, ale že se zranil, ale... Na druhou stranu můžeš... být jako mít titul, můžeš jít daleko v lize mistrů, že jo? Jako... Otázka, ale či, víš, akože to je akože sice OK, ale na druhou stranu museli by priviesť hrozného akože machra do toho týmu, no to jo, aby reálně ten borec nahradil Salaha Maného. Takže to je no zase ďalšia vec. Jako, tak Salaha nenahradí nikdo asi. No právě, Salaha ani nenahradíš v aktuálnej formě, aj toho Maného je pruser nahradí, takže aj skrz to bude velký problém, že akože to by museli priniesť fakt akože poriadne brutálneho hráča, aby toho Salaha s Manem nahradil. Ja sám neviem, akože ja nezávidím tú situáciu Liverpoolu. Vravím, že
No, ich to bude stát titul za mňa. Na 90% ich to bude stát titul. Na druhou stranu, těžko říct, jak se Egypt dostane daleko. Naproti tomu Mané s Mendym ze Senegalu si myslím, že mají velkou šanci jít dost daleko. A jako jestli bude Chelsea přes dva měsíce bez Mendyho, sice Kepa už není na tom tak špatný, jako bejval, ale není to prostě Mendy. Není to jeden z nejlepších golmanů na světě a já mu prostě asi už nikdy nebudu moc věřit. Mně přijde, že jakmile je on v bráně, tak se automaticky střílí. Vist Tielemans v finále FA Cupu, čistý výkon ze 30 metrů, Kepa tam prostě nedošáhne a ani to není jeho chyba, prostě on tam nemůže došáhnout, takže prostě co. Jo, takže já jakoby... Já mám ještě jména pro Liverpool, co by jako mohli přivízt v lednu. Pokud Dembele neprodlouží smlouvu, tak za desku třeba. Barcelona, myslíš? Mhm. Okay. Plát, podobné, ne, za mě nie. Ne? Jako ke, zase ke Klopovi, jako, proč ne, ty brdě? A pak mám Diabyho a Ismaila Sara z Watfordu. Ale toho Sara chtěli už loni, tyjo, to si pamatuju. To je pravda, ale on bude drahý, kámo, Watford ho nepustí z třetí sezóny, já tomu neverím. No, to stejný s Rafinhou. No, já si no jako, ani tomu Rafinhovi neverím, že já jsem nepovedal, jako že... Jako mě napadají nějaký prostě vyčpělý týpce, jako třeba Bernardeschi prostě z Juventusu. Ježiš. Tak ten jich nezachrání, to volíš. Ale tam je problém, že oni jako nemají křídla, že jo. Oni tam nemají koho dát. Jako můžou tam dát Milnera, nemají, že jo, Shakiriho, nemají Minamino a Jota. No ale to je strašný, že jo. Minamino, Origi, Jota. Minamino je strašný. A nebo koupí, nebo koupí Genepa zase ze Southamptonu. Ty jim ho dají zadarmo, protože to prostě tak. Mne napadlo, ak už nejaký hráč do Liverpoolu, že bavíme sa, že je to fakt reálne, že chcú, tak za mňa to bude nejaká opäť iba Salzburg cesta. Okay. Niečo takéto. Nebo Antony. Niečo z menšej ligy. Hráč, ktorý možno vypadne z Ligy majstrov a už nemá ani ambíciu v tom malom týme pokračovať. Vrajím, že niečo také, že nejaká salzburská cesta, ako bola pred dvomi rokmi, či kedy s Minaminom, hej. A co si říkal, Antony? Antony z Ajaxu nebo Pedro Gonçalves. Já jsem, když Ajaxu, velku tak Neres oblíbenej. Bych podle mě, Antonyho určitě nepustí, kámo, ty půjdou daleko v lize mistrů. Právě. A hlavně Antony, Antony reálně je dražší než Rafinha, podle mě se Sarem dohromady. Ty. Až tak? I když on ten Ajax vlastně nepouští za tak velký prachy ty hráče. No. Jo, ale nepustí ho určitě v januári nepustí kľúčového hráča. OK. Težko říct. A k tej Chelsea a tomu Mendymu ešte by som doplnil, že to bude obrovská strata určite, ale za mňa menšia ako Liverpool, ale spomínal si už dneska zápas s Brentfordom, tam to proste Mendy ťahal, takže určite bude stať aj Mendy Chelsea nejaké body. To je proste tutovka, pretože Ja to mám v Chelsea tak, že ako náhle zlyha tá skoro bezchybná obrana Chelsea, tak to podrží Mendy. No, Mendy, no. Práve. A ten Kepa proste toho Mendyho nezastupí. Takže ako víťaz z toho určite proste vyviazne City, ktoré tam môže získať nejaké bodíky. Že aj Chelsea možno doplatí na toho Mendyho nejakým bodíkom. Liverpool očakávam, že doplatí možno aj viacerými bodíkmi. Arsenal Partey a nahradí. United sa toho nejako špeciálne netýka. Takže City z toho vyviazne v boji o titul skrz ten AFCON najlepšie, Liverpool suverene najhoršie a je nejaké možno drobné zranenie tých hráčov, by ich tam mať vyradilo, možno by za to boli aj radi fanúškov Liverpoolu, že by sa Salah zranil na 2 týždne, nešiel by na AFCON a potom by bol ready. A Chelsea, no, schytá to tiež, ale je to v úvodzovkách vždycky iba brankár. Akože viem, že Mendy je najlepší aktuálne, ale je to iba brankár a ten Kepa snáď to nejako špeciálne nedobre. Tam je proste o to, že když bude sám na kasu a vymete výko, tak to nechytí, ani kdyby tam byly tři, že jo, takže... Když bude sám na kasu Salah, tak gol dá, když bude sám na kasu Minamino, tak to nedá, že jo, takže prostě... To jsou právě ty rozhodující faktory, no. Takže rozhodně jako City má hrát, taky mi nepřijde... Jako, vůbec, aspoň si Ferran zahraje konečně. Právě, a Benrahma vezdem jako asi taky v klidu. Citelná strata. Jako, no to... Citelná, to jako... Větší ztráta pro ně je, že mají ještě v prdeli Ogbonu na celý rok, že jo. Určitě ano. Začíná se jim to trošku ztrácet. Nedej bože, aby se jim zranil třeba Antonio nebo Rice a jako jsou vybavený, že jo, úplně.
No. Úplne, úplne. A toho Benrahu mu ešte určite nahradia. Tam nastúpi Fornals, Bowen, príde v januári, dosť možno Lingard a here we go. Benrahu mu nepocítia až tak. Tak. Ale uvidíme. Liverpool jako a Chelsea určite. Veľmi, veľmi zajímavý ako mísení sa do Premier League. No akože hodne, akože hodne. Yes. To úplne za, to bude iná liga úplne, to úplne zamíchá. No ako liga bez Salaha je tak jako výživná, jako budou on hlavně muset vyndat ze sestavy z jeho fantazii. já jsem rád, že poprvé v tomhle podcastu nemáme Salaha jako jednotlivý téma. Jo. No. No tak aby si nestěžoval, tak jdeme na hráče z tvého oblíbeného klubu a bude to jako den a noc. První je vlastně pro mě jako fanouška Chelsea a myslím, že každého fanouška fotbalu poměrně smutný konec Aguera, který teda bude muset skončit kvůli problémům se srdcem, což přišlo jako blesk z nebe. On vlastně byl zraněný dlouho i v té Barceloně, vrátil se na jinou problémy se srdcem. A naproti tomu jsem teď se napsal ostuda Mendy, na kterého bylo uvalený další dva případy sexuálního útoku a napadení. Strašný. To necháme až na potom. Já se ptám, jestli Aguero legendou Manchesteru City, což asi je, a jestli se řadí mezi nejlepší útočníky historie Premier League. Tak já teda začnu. Můžeš. Kun je jednoznačně z těch, patří do těch top 5, ne-li top 3 hráčů, největších legend Manchesteru City. A statistiky mluví jasně, patří i do kategorie nejlepší útočníky historie Premier League, nejvíc hat-triků, nejvíc gólů jako for hráč mimo Evropu, tuším, nebo foreign dokonce, celkově, ne Angličan, nevím, jestli mám víc než Henry, abych nekecal. Henry je lepší střelec asi, ne? Tomu veme Salah brzo, ne asi? Asi, jo, ale nechejme mu to na chvíli. Je to pro mě strašně smutný. Na jednu stranu mě mrzí, že s tím prostě jako nesekl potom City, že konec smlouvy, děkujeme, rozlučka, naschle, nádherná kariéra, to by bylo jako pohádkový, ještě teda kdyby dal ten vyrovnávací gol v Lize mistrů, no nevadí. Tohle není to, jako asi jak to mělo skončit. Aspoň, že si dal ten jeden gol. A na druhou stranu, může, tam já jsem jako furt... Můžeš to dát do životopisu. Já jsem furt viděl, jakoby ten potenciál, jako pro mě byl furt dobrý útočník v té Barceloně. Že? No jako Barceloně by pomohl strašně, hlavně no. Jako když tam není Suárez. Oni jako potřebují nikoho, kdo tam dává goly, reálně kdo není Fati, že jo? Nebo Depay no, z penalty. Takže je to smutný, no. Je určitě z nejlepších. Je jeden z hráčů, který jako změnili Premier League. Jako. Chceš si zakričit Aguero? Zakryť si Aguero. Dovolujem ti to. Aguero! No, to bylo slabé. 93-20. Hej, já si to možná nechám vytetovat. Na záda. Na sázka. Ty má, o to jsme se mohli vsadit, vole. Ale to je jako fakt extrémně dobrý moment. To mám z toho husinu i já, jakože, a to se mi to bylo úplně jedno. Ale, a to je ale, jedno, po kolikátý se na to podíváš. No právě, no, prostě. To jsou fakt takové situace. Jako třeba ještě mám husinu, co se vůbec většinou má každý rád, co se týká repre český nebo slovenský nebo toho svého týmu. Ale jestli si pomínáte, když 2-10 dal takový ten, jak to komentátor říkal, nějaký ten čaba, lalala, gol. Na mistrovství. Jo, jo, jo. Tak to jsem měl husinu úplně mega, tyvo, jak prostě z toho měli radost, pak se tam zatančili, že jo, a tak. To bylo dobrý. Gol, Bafana, Bafana! Jo, jo. To bylo mega dobrý, no. A já jsem to neviděl do té doby, a pak jsem to dostal u Velka v kvízu, a tak jsem se na to podíval, to je hodně hustý. Jo, jo, čabalala, to je prostě těž moment dětstva prostě s tím komentátorem a anglickým, to je úplný úkot. A kdy mu... Přesně v ten moment, kdy jsme si mysleli, že už pro City nemůže být větší prostě kotva, tak se předved ještě víc a podle mě já na to ani vlastně nechci reagovat, podle mě on si jako nezaslouží tu pozornost za to. No já mu ji dám teda. Je to kreten. Já mám k tomu takovou vtipnou historku, já jsem někde na netu na mě vykouklo, jak on dělal jakoby house tour tam, kde bydlí, Mendy. A přišlo mi strašně vtipný, že on... To bylo takový šero, takže jemu byly prostě vidět jenom jako fakt ty oči, jak je prostě černý.
a měl všechno bílý prostě. Podlahu semišovou, nebo takovou kobercou, ale takový ten, ne normální koberec, ale takový ten fluffy prostě. Jak když si tam vystupou brambůrky, tak to z toho jako nevypereš. A v sedačku bílo, úplně všechno měl bílý a já si říkám, to není vůbec normální, jako to není normální, že máš všechno takhle bílý, to je opět divný. A normálně 10 minut na to tam přistálo to jeho první jakoby obvinění. Že? A úplně mi to přišlo mega jako v uvozovkách funny, že jsem si úplně říkal, tyve, tak ten Ferrari není normální, přece nebude žít v takovém jako baráku a najednou... Pardon, musím přerušit to. Vysílání. Zinčenko v záloze. Ajajaj. Poprvý pod Pepem, ne snad, ty vole. Easy. Možná někdy v FA Cupu, Carabao Cupu, ale... Kolikže byl kurz na tu Paříž? Teď 5. Rapidně se zmenšil. Ale G je Herrera Paradas. 6-16, jsem to říkal, no jasně. No to je já tu Paříž dám, Gundoro, ale dokončí. Zinčenko. Abych to dopověděl, já nechápu celkově na těch fotbalistech prostě, že oni mají za prvý už to, že je fotbalista Manchester City a znáte prostě 100 tisíce lidí, zejména slečen, pro který jsou určitě zajímaví ty fotbalisti a mají extrémní peníze a můžou si kdykoliv, jakoukoliv holku, nebo ne jakoukoliv holku, ale tu, která se tím živí, si zaplatit, anebo myslím si, že určitě není problém jít do těch klubů a přinést si XY holek, prostě jenom víme, jak to funguje, některé holky mají rádi penízky prostě a jenom to, že seš Mendy a víš, že seš prostě miliardář možná na koruny a máš, můžeš jich mít každý týden doma nějakou jinou ženskou a ty prostě stejně jdeš a znásilníš a napadneš prostě nezletilý holky a nedojde ti, že to musí být extrémní průšvih. Prostě. Ještě když jich je třeba 6-8 a logicky v dnešním světě ti nebudou prostě věřit, že seš nevinej, když na tebe tohle jako vybalej. To ti budou věřit prostě jako, když jednou za dva roky se nějaká ženská vzpomene, že spala s Ronaldem a najednou po něm chce prostě 300 míčů, že jí znásilnil, že jo. Tak to jsou kraviny, ale tohle mi nejde prostě do hlavy, jako jestli je fakt tak hloupej a že to nedělá jenom on, dělal to víc fotbalistů určitě, nebo určitě nevím, ale jsou takový případy, nebo že mlátějí doma ženy a td. Prostě tohle já nechápu, že člověk s takovýma možnostma. A v dnešní době si myslím, že je lehký, i když ty prachy nemáš, tak si domů přivíz klubu tu holku. A tohle já prostě na tom nechápu nejvíc. Za mě je to už tak, že za mě už je to tak, že asi máš v životě už toho tolko veľa, že už nevieš čo od rozkoše. To je asi jediná možnost. Alebo že si prostě chorý na hlavičku a musí se tak liečiť. Asi, no. Jako my jsme o tom tady Out of Mike bavili s Vilkem, že jsem říkal, že třeba chápu toho Grealishe nebo Greenwooda s Fodenem, který si prostě vemou holky prostě po zápase do hotelu, tak to jsou taky klukoviny, prostě to asi ty fotbalisti dělají, dělo se to dřív, dělá to česká repre, dělali to jiný týmy. A jako OK, je to trošku trapas, ještě když máš doma dítě, přítelkyni, tak přesně dělají to všichni, jen na tohle se prostě přišlo. No, tak ale tohle je fakt extrém už, jako jo, takže jako nic moc, no. Tohle prostě já jako nechápu, ale asi jak říkal Vilko, ty lidi, co mají moc, nebo spíš ty peníze, tak asi hledají jako zrušení nějakých jiných už věcech, no. Ale jako, takže tak, no. Jako jsem zvědavý, to mi je docela dobrý ještě připomenout, že si ho teda anglický média spletli s Mendym z Chelsea, a což teda je docela velký halus. A jako jak byste třeba, kdyby se tohle stalo vám, jak byste v tom jako postupovali, jako za mě je to klidně na nějakou jako žalobu prostě, protože já představu, že můj obličej je u nadpisu, jako že znásilňuji nezletilý holky, je úplně extrémní a může ti to jako zničit podle mě, no ne kariéru, ale může image. Se na to přesně tak, jako víme, že lidi se dneska kouknou na zprávu a nepřemýšlej a hned to berou jako hotovou věc, jo. Ani to, nečtou prostě článek, vidí no. Nadpis a konec. Přesně tak. Jo, to je na hovno, no. Jako z obou stran, jak pro Mendyho, tak pro to média. Jako jestli se to Mendy rozhodne řešit, tak je jako podle mě hodně v právu a může z toho jako, může z toho něco vyinkasovat a naopak to médium může být v soudních sračkách. Jako splícit, hej, to mi neříkej, že ten člověk, kdo to prostě píše, ten to musel mít na druhém monitoru, toho hrát FIFU, podle mě. No ne, protože si dal jsi do Google Mendy a když si dáš jenom Mendy, tak ti vyjede jako první v Anglii Eduard, že jo, protože tam je trend prostě a takhle to funguje, že jo, ten Google.
Když si to vyjedeš v Česku, tak ti vyjede podle mě Benjamin, protože to, je to, protože to tady zase... Eduard. No. Takže prostě... Eduard Mendy is the best keeper in the world, claims Willy Caballero. A je to hrozný, že týpek bere prachy pro fideníku, dá si Mendy, prostě, kterých je asi 10 miliard podle mě na světě, jako, protože Mendy je po jako Mohamed nejpoužívanější jméno, si myslím. A dá tam toho prvního, co mu vyjede, no. Je to jako... Po Silva a Sanchez ještě. No jasně, no. Otázka, čo z toho denníku vysúdiš? Jako podľa mňa z neho vysúdiš maximálne... No, omluvu, no, jasne. A omluvu to, a možno nejaký... A prachy a vyhodí možno, ho. A... Ale akože, aké prachy z toho vysúdiš, kámo? Jako, neviem. S platom Mendyho, akože, koľko z toho vysúdiš, kámo? Ja viem, ale dvojtýždňový plat. Proste... Jako tam bude proste ve správach, že to řešilo, že mu to není jedno, jako, víš co? Jako po prachy proste... asi nepůjde, no. Ale spíš o tú čest, ale, no. Jen říkám, akože dostane. No jasné, akože dostane tak, prachy, tak, dá na charitu. No jasné. OK, tak se přesouváme k desíce, to jsou teda nedávné nominace na FIFA ocenění, hráč, brankář, trenér roku, já to rychle přečtu, kterých se to týká, je to teda za brankáře Alisson, Donnarumma, Mendy, Schmeichel a Neuer, za hráče je to, Benzema, De Bruyne, Ronaldo, Erling Haaland, Jorginho, Kante, Messi, Leva, Mbappé, Neymar, Salah a u trenéru je to Conte, Flick, Tuchel, Mancini, Scaloni, to je trenér argentinský repre, Simeone a Guardiola. Tak, Scaloni, no. Tak já začnu rychle, za mě je to teda Mendy nebo Donnarumma. Jako, za mě Mendy jednoznačně. Za mě asi Mendy jako taky. Za mě Mendy jednoznačně s prstem. Hráči no. Leva a trenér Tuchel. Asi všichni stejně, ne? Zhodněme se, já len chcem vypíchnout, že stále jakože tak rozmýšlím, já to nemám před sebou, aby já mám stěhnutý ten nekompletný Word s tými našimi témami, ale že čo robí Neymar v top desiatke hráčů za tento rok? To je PR-ko prostě. Nevím, hezký, čo hezký, tam robí? Čo tam robí Neymar? To tam dajme Pogbu vedľa neho, ty vole, akože Neymar, vážne. Ale on ako Neymar tam je každý rok, že jo? I v tom no učin. Ako, to je v prdeli, akože a Neymar? To je stejný, ako teď byl v top 5 ten Golden Boy Gavi, že jo? Vlastne týpek existuje no, měsíc regulárne. No a že to vyhrál Pedri, to je taký směšný, před Fircem, Musialou a Bellinghamem. Ale dá sa, ako ja ale, Pedriho ešte co, akože akceptujem. Ale on reálne jen odehrál zápasy, ako hraje hezky, ale tyhle, koukněte se na ty Fircovi ty staty. On sám prostě tahá ten Leverkusen. Jako jo, on no. A Páťa ty ale vole. Víš co, zase ten Pedri fakt jako byl non-stop Barcelona, non-stop jo. Španělsko. Jako... Jo, dobře, ako je šíko. Akože mě ten Pedri až tak akože neprekvapí. Ten Gavi je akože maximálne vtipný. Borec ešte ani neodohral, pokiaľ viem, ani 90 minút za Barcelonu no, jasne, ani no. Raz. Neodohral. A on to už neodohral asi však. Ale jo. Myslím, že 90 neodohral nikdy. A to je jedno. Proste je to smiešné. Je to divný. No, s Pedrim nemám absolútne žiadny zmysel. Akože problém, OK, hrá často, staty možno nemá ako Bellingham, alebo ako Firc, ale je to šikovný hráč, OK. Ale akože, čo robí Neymar v tom ocenení, netuším. A ja sa vrátim ešte k brankárom. My sme to už tiež rozoberali akože mimo mikrofón, že čo tam, akože, ako nemôže byť v najlepších golmanoch Courtois. Ako toto mi keby niekto vysvetlí, nerozumiem. Jako nerozumiem ja moc, teda nechápu, proč tam je Schmeichel, i když chytal dobře, ale nepřijde mi, akože bych měl až takovou sezonu, aby mohl být vedle těch frérů, který tam jsou. Určitě ne. A upřímně si myslím, že ani Alisson tam vůbec by nemusel, že klidně tam mohl být Ederson. Jako. Přesně tak. A Neuer jako taky nevím. No. Eddie Courtois a no, asi tak. Eddie Courtois určitě za mě. Jednoznačně, to akože, jako Courtois, jako, že nie je v tom zoznamu, jako to totální Neuer, škandál. Neuer docela oživil se, jako, pravdě, ale taky nevím, no. Jako, ale jsem teď jako Liverpool měl loni, jako, a on i dělal dost chyby, jako, to mě prostě to je, no právě, je, tak, je vidět, že ty určitě. Ocenění jsou hodně prostě PR-ko, jako, mediální, že to přesně jasný, tak, no. Ale najväčší prúser je suverén, akože Neymar. To ako Neymar je výborný. No. Toto Neymar, čo robí v tejto ankete. Kdyby tam byl Barella třeba.
nebo někdo prostě. Kam, hoci kto, keby tam bol Gerard Moreno, poviem si, však mal výborný rok, dajte Ruben. Ho tam. Ale Neymar, akože za čo? Rudiger. Kámo, Rudiger, presne, úplne hociaké meno. Jasne, Rudy, presne. Což mi připomíná, budeme, my asi nebudeme dělat podcast před Zlatým míčem, nechceme udělat top 11 roku, rychle. Okay, to si môžeme nechať do ďalšieho podcastu. Jako nad tím jsem přemýšlel a pak jsem si říkal, by bylo lepší, aby to bylo třeba po nějakých 16 zápasech. Jakože fakt přes... Ne, já jsem jako roku, celýho, ne sezóny. Jo, jako ze všech týmů, jo. Jo, takhle. Ale Premier League, ne? Najlepší jo, 11 Premier League za prostě tento jakoby, rok. Ne, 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 jako celý svět, jakoby na zlatý míč. Okay. Prostě top 11. OK. A okay, můžeme si něco připravit. No ale my další podcast budeme dělat asi až po vyhlášení zlatého míče. Asi ano, lebo my právě, že budeme s Lukym robiť určitě na zlatou loptu svoje nějaké nominácie a takto, že právě proto bych to chcel nechat, že v hladině Premier League jako, a urobit nejlepší jedenáctku za Premier League. Já bych tam nadpal z rychlosti svoje Chelsea, že? Takže vole, to nejde. Ale tam bude, že? No já taky, ale já taky bohužel. Jako. Já jakože těž, no. Tak Mendy je jasný u každého. Rudiger Mendy, jasný, Ruben, každé, Tonda. No. Kancelo. Kancelo. Okay. Necháme si to na ďalší rok, že najlepšia okay. Dnáska premiér no. Za tento rok. Môžem. OK, OK. Vlastne to bude vycházať niekde na púlku prosince, že jo, tak to sa dá. No, to sa dá, to už tam pár zápasov. Před Vánocema asi budem dělat ešte jeden, ne? No jasné, no. Jasné, určite áno. Určite no, áno, no. Vravím Pogba jednoznačne. Ježiš, Pogba s Neymarem na 15. straně. Díl Premier League podcast. Pamatuju si, chlapci, že jste dali Pogbu do první sestavy. Já jsem vám vravil, že je to volovina. Já si zatím stojím. A můžeme rovnou robit nejhorší, kámo, do dalšího jo, no, to je zajímavější, no. To jo, ale, tě, no. Ale jakoby z těch hráčů, který hrajou, protože samozřejmě tam může být třeba Saul, který prostě nekop do míče, že jo, jakoby, ale... No a jasné, že samozřejmě tam teoreticky může dát celou jedenáctku Norwichu a Newcastle, že vždycky no, treba dát do nějakého poměru s nějakým platom, očakávaniami a podobně, hej. Takže nějaký, že Anthony Martial je tam asi jasný, hej, alebo něco takéto. No jasně, no. Pogba okay. A podobně. Tak to si připravíme na další podcast. Dobrá. To snad nezabudneme. No fajn, a tak to pojďme uzavřít teda klasickou rubrikou. Dneska jsme si připravili dva nejlepší stopery v historii Premier League. Nějaký ideální duo. Já jsem nad tím přemýšlel tak, že prostě jsem tam musel dát Terryho, což je jasný, ale přemýšlel jsem i nad tím, komu dát k němu a nakonec jsem si vybral Vidiče nad Předryjem. A to z toho důvodu, protože se mi strašně líbilo, jak frér hrál, prostě, že by si nechal ukopnout hlavu a s tou hlavou by ještě odpálil míč prostě do zámezí a takový ty nejslavnější highlighty toho Vidiče, jak prostě tam skáče a všechny drtí, tak to je přesně stoper, který se mi líbí a chtěl bych ho mít ve svém týmu, takže já bych dal Terry Vidič a prostě by se mi to líbilo, že hráli spolu. Ja sa na teba nadviazal, lebo ja by som tam Vidiča nedal, ja by som dal práve Ferdinanda. Uh-huh. Za mňa Vidič možno mal, on mal možno 2 roky, že totálny prime, to bol myslím 2009-2011. Hej, že pre mňa prime Vidiča bol ďaleko lepší ako prime Ria, ale za mňa zase Rio mal od roku 2003, alebo ešte v Líci to drtil, tu Premier League nehorázne a vlastne hral do roku 2014, ak sa nemýlim, za United. A potom ešte hral v QPR a to by som už nejako neriešil, ale za mňa tou dlhovekosťou a s tou konzistentnosťou výkonov Rio Ferdinand. Že Vidič možno v prime bol kvalitnejší, ale za mňa je to za mňa jednoznačne najlepšia stoperská dvojica Terry Ferdinand, tam za mňa akože ja, o iných menách môžeme rozprávať o Kompanym, ktorého možno spomenie Dan, môžeme rozprávať o Adamsovi z Arsenalu. Niekto možno vytiahne, koho ešte tam môžeme vytiahnuť, Sol Campbell Gallagher. Mi napadne, Ledley King, a ten skončil skoro, možno už z novej éry niekto vytiahne Van Dijka a podobne, ale za mňa jednoznačne teda Terry Ferdinand. Ja Terry Vidič nie, jako... skrz to, že Vidič podľa mňa ten prime mal trošku kratšie a podobne. Jako ja som nad tým takhle přemýšlel, ale
tou charakteristikou jakoby toho herního projevu se mi, proto jsem se ho vybral, protože to fakt bylo úplně nádherný. Já to mám úplně rád, tu agresivitu. Jo, tak akože vidíš, bol trošku prepnutý, no, tak to všetci vedia. Vieme, že chcel aj narukovať do armády počas sezóny Premier League. Jo, no. To je vtipná historka. Takže máme vlastne Terry Vidíč, Terry Ferdinanda a teraz nám Dan zadrbe Terry Kompány však. Ja si tady tak dve minúty. Neříkej Vincent. za mňa Vidíč Terry. I když jeho Vidíč Terry. Vážne Vidíča by ste dali pred Ferdinanda obyvaja? Jo, a ja možná beru jakoby na úkor prostě ten prime před tou dlouhověkostí. Zrovna v tomhle, jakoby, asi. Mm-hmm. Já jsem ti říkal o té jedné sezóně, co měl Viní, jak byl úplně neskutečný, nejlepší jako stoper jako na světě. Ale to byla jen jedna sezóna pod zraněním. Takže jako top 5 určitě Viní, ale tady ne. Tady přesně tyhle tři. Ale za mě Vidíča ho zbožňoval, i když jako na druhé straně Manchesteru, tak prostě on byl, ale ještě, on byl prostě pan stoper. No. Ještě jsem měl rád Jápastama, taky dobrý týpeček. Ten by hrál, kdyby hráli s Vidíčem spolu 5 let, ty vole, tak normálně soupeři nemají útočníky. Inak s Japom Stavom sa viaže taká akože historka, keď ste čítali knihu Fergusona, neviem, či ste čítali, ale keď nie, tak akože odporúčam, aj keď nefandíte United. A on tam vlastne povedal, že predaj Japa Stama, že on ho predal doslova na benzínovej pumpe, že tam rozhodol o jeho predaji a že to bola najväčšia chyba jeho kariéry, že toto fakt ľutuje, predať Japa Stama, lebo on odstrelil niekedy v roku 2000, neviem teraz to Romuš, to je jedno. Že toľko k Japovi Stámovi a vrátim sa ešte, mimochodom Jap Stám, veľký taký kultový hrdina fanúšikov United, doteraz sa o ňom akože spievajú chorály, že to bol veľký obľúbenec, práve preto, že aký to bol agresor. Len tak ale spomeniem vám takú, akože neviem, či to tak registrujete, ale viete za koľko prestupoval Rio Ferdinand v roku 2002 z Leedsu do United? Viem, tyba, to boli extrémní prachy na tú dobu. Že to bol hukot. To bol nejakých 40 mega, ne? 40, ja sa taký myslím, že 40. Transfer Market uvádza 46. V roku 2002. To je třeba 160 mega, víš to. Jako. To sú úplne nezmyselné. A ešte stoper, že jo. Zidane šiel za úplný smetí, to ti si pamatujú. Teď sa na to podívam, dej mi chvilku. To je extrém, no. Ale jako vyplatilo se, no. To jim. 77,5 2001 byl Zidane. OK. Tak to je taky raketa. Což je nechutný. To je samozřejmě nechutný, ale stoper v Anglicku. 46. On šel z Juve do Realu. Tady šel z Leedsu do United a stoper, kámo. To je hustý, veď. Jako... A ještě predtým doplním, že do Leedsu šel z West Hamu za 26. 2 roky skôr. A to nebyla nejaká inflace tehdy, nebo to je úplně až nereálný? Měnová reforma byla, ne? Já nevím, ty vole. Ale vážně. Protože právě občas takhle v té historii je někdy přestup, který úplně, jakoby by si řekl, že je prostě nesmysl. Víš to. No právě. A Rio fakt stal takéto prachy. Sorry, ale i dneska dá 46 mega za stopera, ty vole. Jako... To v přepočtu je kolik, ty vole, tehdy, to, jako dá se to někde třeba spočítat, jako? Já jsem našel teda článok, pozerám na Sky Sportě, že nejdražší přestupy historie Premier League na dnešní peníze. No. A Sky Sport uvádza, že Ferdinand by na dnešní prachy stal 121 milionů. OK. Tak nevím, kde je pravda, ale byl by druhým nejdražším po Ševčenkovi. OK. A je to článok z roku 2020. Takže nie je to až taká akože, až nejaká taká história. To bolo asi, oni to asi umie vypočítať, no. No tak na to máš aj kalkulačky, to je nájdeš na internete, že koľko bolo, akože tú inflačnú kalkulačku, že aj spätne, že vie si to nejako prepočítať tie peniaze. Mimochodom Robinho 91 miliónov, ale akože Libier, ja hovorím v Libra. No jasne, no, to je ono, no. Ale ako Ronaldo 2.9 stal taký pálku, že extrémny. Ale už to bolo 2.9, už to bolo také, že... No ale... No, že mi sa trošku... Ale tiež to bola raketa, akože. Si pamatuju, jak tehdy sa o tom každej bavil, že jo, a říkalo, furt sa psalo, že nikto nevěří tomu, že proste Real zaplatí 100 mega. Ako. A najednou... No práve. Za co? Za co? Za Ronaldo. Za Ronaldo. Ja som teraz spíš nevěřil, že to dají za Bale, ale... Mm. Dali, no.
Ale ten Rio akože za 46 v roku 2002, to je úplný úlet, to nerozumieš proste. Za stopéra. Kokos! Ale ešte víc ústie, tak... že ho kúpil Leeds za takový prachy. Tak Leeds bol tedy celkom dobrý, nie? Tak oni no, jasne, ale tedy drtili celkom. Ale pořád, kámo, jako dobrý a mít tolik peněz a jako vysolit za stopera, kámo, z West Hamu. Mm-hmm. Byl poměrně hráč, který jako byl celkem žádaný na to, že byl jako mladý, no. A jako je to hustý. Ako Rio úplne, ako úplne Rio nezmysel, to fakt to je, akože to keď niekedy si povieš, že ty vole, že v roku 2000 zvašil Rio za skoro 50 miliónov eur, tak si povieš, že neviem, že United mali nejaký ropáci asi. Možná probiehla nejaká. Chcem kasiť zábavu, ale chcel bych stihnúť obiet ešte pred zápasem. Yes. Ešte už končíme. No, tyhle, zase rýchlovka na 2,5 hodinky, príjemná. Jo. No to bylo hodně rychlý, ty vole, a trochu jsem se bál, když jsme měli 1.50 u čtvrtý témy. A tak vždycky to zhrnutí je také, že... Jo, to první je na hodinu, no. To prvé je vždycky na hodinu. To jsme ještě přeskočili, tragický Everton. Lukaku a... Zlepšený Southampton, Lukaku a který... ani jsme nezmínili za celou dobu, kámo, věru v Crystal Palace, což je jako... Moc lidí mu taky nevěřilo, a on je kolikátej, sedmej? A katastrofální Leeds. A katastrofální Leeds. Po 5 zápasů neprohráli. OK, vracíme se zpátky na shrnutí Leeds. A znova. A co ten Leeds? No, kluci, se to zapomněli. Hej, Vilko, tohle vymáš a dáme to znova. A Wolverhampton jde na trofeje. Let's go. Jo, to jde, no. No nic, dělám si srandu. No fajn, chlapci. Tak to bylo fajn a Vilko to může nějak zakončit a už nevím, jak se to dělá. Takže všetkým děkujeme, keď jste to dopočúvali až sem. No a můžete napísať do komentára nějaké mená, které doporučujete Manchester United na toho interim manažera. To byla taká celkom, by som povedal, téma, kde ještě nemáme nějaké rozuzlenie, takže tam nám můžete napísať nějaké mená a ještě rýchlo prebehnem nějaké ďalšie témy, které jsme tu prebrali. A či možno veríte, že či Newcastle sa zachrání v Premier League pod Eddiem Howe. Taky môžete Vilkovi poslať odkazy na nejakú stránku, kde prodávajú levný drezy Manchester City. Ja, počkej, ak pôjde Brozo už v januári. Počkej, ne. Free agenty sme říkali, že ne. Ale, už to zrazu meníme, tieto pravidlá. Ne, tak si to... Je to nahraný? Jo, no, je to tam, ale ja som říkal, že chci, aby to bolo... Všechno. I záložníci, aha, všechno. Ale Vlahovič, Tottenham. A to je Fiorentina. Nic jsem neřekl. Nic, kluci. Uvidíme. Uvidíme. Ale do té stávky každopádně jdem. Já prostě verím, že... Já prostě verím, tak... že Benacer do toho. Spurs, here we go. Kessie ostane. Benacer do Spurs a do ACčka pôjde Renato Sanchez. Rugány ještě. Benacera chtěl... Pepek rok zpátky. A on teď hraje Conte větší. Conte je větší jméno jako Guardiola. Dobré. No name Pep, no. no name Pep. Takže ďakujem, že ste to počúvali sem. Napíšte nám, koho odporúčate na toho manažéra Interi Manchester United a či si myslíte, že sa Newcastle zachráni. No a my sa spolu s chlapcami tu opäť stretneme možno nejaké 2, maximálne 3 týždne. Určite ešte teda pred Vianocami. Takže majte sa. Čau. Ahoj.